jsem vykupoval za 30% byty v Praze. Byt u Václaváku jsem kupoval za 10%. Co kdyby jsme dali Kubovi volňásek na realitní workshop? Dáme 10 lístků, kdo dá nejlepší komentář, pak to vylosujete. Lístky za 250 tisíc na realitní workshop století. Vládeme hezky, okay. dobře. Tak, Hele, vidíš to, dobře. vidíš to linku? Tak jo, pa... tak. Pavel Tomek ukradl Martina Caklas, s Markem Slavíčkem Adol. kradl data z katastru a krade do teďka. My jsme se to fakt vydřeli z ty ulice. To jako nám nemůže nikdo jako odepřít. Kolik stojí tvůj Život měsíčně. Minulý měsíc to bylo víc, před minulý ještě víc. A protože to bylo to Lambo, ne? <laughs> no, Bentley, Lambo, 20 milionů ročně. 20 milionů ročně na tvůj život, jo? Mm. Začíná pravá cesta bojovníka. Pusty, pusty. <laughs> ten svůj domov, já se s tím jako moc nezdílím. U mě nebyl, a měl jsem problémy s uklízečkami, mám svoji sbírku hodinek, kdyby čapla jedny, dvoje, troje, tak do konce života dožije krásně. Ten člověk, co píše ten komentář, ví, jak já dělám business a podle toho hodnotí, že to dělám na eticky. Každý štír má jednu velmi odlišnou sexuální úchylku. Máš, nemáš? Hele, já si typnu, že se převlíkáš do dámského prádla. Ne, v žádném případě. Vypouštíme <laughs> <laughs> teď takovou raketu, že se tady zbortí celý realitní trh. Já tady skoupím všechno. Mám na to 6 miliard. Vážní posluchači a milí diváci, vítám vás u dalšího dílu Československého nemovitostního podcastu. Jmenuji se Jakub Flek a sedím tady s pány, kteří začali svou kariéru v nemovitostech a v showbiznesu. <laughs> Děkuji za pozvání, Kubo, teda, pardon, já jsem se pozval sám. <laughs> uh, uh, Jakub, já tě moc moc si, to, moc si toho vážíme. Uh, máš velký koule na to nás pozvat. <laughs> Pánové, dlouho jsem přemýšlel, jestli vás semka no. pozvat. A já hnedka na začátek bych výrazně jedno velké mínus. Uh, my jsme v autě zapomněli se převlíz do krojů, tak se za to... <laughs> Ale to, za, to, to za, tohle, tohle, dárek, za tohle moc krát děkuju. Hele, málem se vykrváce, je to 990 korun a je to jediná první a poslední knížka o spoluvlastnických podílech v České republice. A vykrvácel z víc tím, že jsme dal tuhle knížku, anebo tím, že jsi přijel u Rusem asi na, asi, Prahy. Asi my jsme, my, jsme, my, jsme, dvakrát tankovali. My jsme dvakrát tankovali, no? protože Juraj furt, zatůruj, zatůruj. <laughs> to, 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 muselo být na videu, že jo? budete, budete projít přes hranice. Mám vidět prodo? Kubíku, kubíku, a proto mám taky něco od nás, Počkej, protože jsem zjišťovala, že, že máš rád tohle, tak snad to bude dobrý. Ukaž mi to. Nafukovací pana. Nafukovací na pražanda. Ty <těj>, máš rád tohle. Ty fado. Pánové. Není, není to rátovina. Můžu to teďka otevřít? Jo, otevři to, no. Doufám, že tam něco dali. <těj>, no, uh, mimochodem, uh, tady ale si nedáme doutník. No to jsem čekal, no, pohde, v Brně se nesmí po... koušet. No, já... no a hlavně uh, chtěl jsem taky říct, já jsem, já jsem totiž myslel, že Jurej řekne, že je trošku zklamaný, hmm, že ne, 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 že tady nemáme pohde. kroje v Brně, ale z toho, že je 9 ráno a že tady není žádný alkohol. <laughs> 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 Hele, uh, já si myslel, že v Brně, když se natáčí, Hezky, tak já se to možná toho a bere <laughs> <laughs> A když <jsi> to říkal? <laughs> uh, no vidím teď v podcastech. Fakt? No jasně. Ale ve vašich jenom. Ne, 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 <laughs> ne, ne právě tam se teďka viděli jeden podcast, kde fakt jako i moderátorka, i, i host byli opravdu jako to Úplně tam. Úplně světí, no. <laughs> Počkej, fakt jo. No, první no. podcast, mají projít dvě studia. <laughs> Aha, už vím, o čem mluvíš. Už jako <laughs> o čem Co myslíš ty, vole? Jako, viděl jsem pět minut a buď to mě takovou tremu, že se museli opít, anebo byli světí jako, ty, myslíš, ten podcast, jak vzadu byly ty automaty. No, <laughs> a, a, ta moderátorka celou, celou, dobu dělala tohle. No, no. <laughs> jo, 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 jo. Jo. A mně se to líbilo, já miluju bizár. Jo. Je, je, jako já jim fandím, Hele, Ale skrydý. pánové trošku se tam naváželi do vás, do vašeho, Fakt, do vašeho mentoringu. Fakt, jo. A ty jsi mi to posílal. <laughs> no já vím, já jsem to neviděl celý, já jenom začátek a konec vždycky. Jo. Hmm. On tam, on tam zmínil vlastně ten majitel Viagemu, že jo? Uh -huh. Jo, on, on vlastně tam... přeměnil říkal, že školit nebude, ale že za 100 milionů bude někoho odškolil, že jo? No, takže by on školil. by asi chtěl, ale jo, nikdo ale... asi poslouchat nebude. Že, že, jsou, že jsou tři typy lidí, který školí. Uh -huh. uh, buď, to jsou, buď to jsou ti, kteří dělají něco na OSVČ a prostě nechtějí to dále jako rozvíjet, nechtějí budovat velký týmy, tak prostě školí a mají to jako uh -huh. nějakou expertízu. Pak to jsou ti, kterých potřebují prachy. Tím podle mě narážel jako na vás. Ty jo, no, jo, potřeboval bych nějaký prachy, no. Prachy se hodí, ale prachy se hodí Já jsem jenom za minulý měsíc koupil auta v hodnotě zisku minulýho roku Jagemu. Ty vole, no. <laughs> o, ale no, jo, hele, jo. a pak ještě skupina, která by chtěla školit, ale dostali 30 milionů od mámy do začátku a, a, a dělej ramena. <laughs> jo, zdravíme. Tak jo, panové. Začneme tenhle podcast, mám tady Juraj Sutorise, Maxima Ponomarenka. Ahoj, ahoj, ahoj diváci, ahoj Vždychom brňáci. Moc, moc děkujeme za pozvání. Mimochodem Juraj, ty už u mě byl před rokem. Mm -hmm. A to, že, já nevím, jestli to, že jste mi přinesli tu knížku, jestli nějaká symbolika, protože když tady u mě byl Juraj posledně, mm -hmm. tak říkal, že napíše knížku a dokonce jsme tam dali nějaký veřejný závazek. Jo, jo. Tak jak jsme na tom s tou knížkou? Uh, pořád se píše, pořád Juraj píše. Jo. <laughs> Jednou víde. Jak se na tom? se jakoby uh, knížka Mindset realitních investorů. Odložil jsem to. Mm. Jo, mám jakoby 13 rozhovorů, hloubkových je tam vlastně Maxim a, a ostatní, <laughs> polovinu asi poškrtáme, ale... <laughs> dejte like, dejte odběr. <laughs> dejte like, dejte odběr, Instagram a tak. No a hele, teď jsem to odklonil, protože jako na rovinu, otevřela se nám příležitost, mm. co se týče toho, že prostě jsme dostali krásnou energii z vesmíru, spojili se nám tady uh, energie s Maxem. Jo, mimozemštění převodili. No a zjistili jsme, že paneláky jsou připravený pro mimozemštěny. Mm, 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 mm. <laughs> Mimochodem, ty tu knížku začal podle mě psát ještě v době, kdy jste ještě nebyli propojení s Maxem, že? No to, říkám to, to dobře? No to, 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 to. Uh, Hele, já jsem tu knížku vlastně, na to bylo tak, že já jsem končil zrovna v jednom startupu, uh, trochu jsem vyhořel a vlastně přes těho. To asi není tajemství, v jakém startupu. Uh, no ale já ho nerad říkám. Jak to? Uh... Ale Alan, Alan to nesleduje, tak to řekni. <laughs> ne, já kolik mám reklamu. Jo, jo. jo, jo, jo. A jak asi. Investowne. Ale když ne, jsme ne, to takhle jo. Jako jo byl jsem na tady, tady, Počkej, já to mám peníze, ale v Investownu. Jo, no, no tak já, já taky, no. <laughs> ale málo. Uh, ono to nějak nejde vytáhnout. <laughs> <laughs> počkej, jo, já jsem investoval. <laughs> já, to... já jsem myslel ještě na, na výplatách. Uh, na výplatách jsme to srovnali. Okay, no, já, okay. já, tam má, já tam mám peníze na investicích. No, na investicích taky. Takže no. děláte z těch Nebo z Ne, ne, bez prdele, ne. No, ne Já, fakt? Tak poslal Dve, jsem tam něco ne? Normálně normálně tam neukážu Klik ti kolik. Máš? No, neukážu ti kolik. To je tajný. Já teďka nemám peníze, protože musím školit, jo. Ale. <laughs> no, něco tam mám, no, tak mám tam nějaký portfolio kouknu se. Ze sedmi dní snížili jsme počet dní na přijetí nabídky na tržišti. Pozor. Mm -hmm mě to furtnění? Hele, klukům Fandím. Tak, uh, byl jsem doma, uh -huh, dva uh -huh. měsíce, a na vesnici z Prahy, jako z toho velkého tempa, jsem začal běhat, jo. Rozjel jsem ty, <laughs> že jsem chtěl dát 100 půl maratonu za 100 dní. Já, já. Skončil jsem 13. den, kdy mi vlastně odešlo, jako, uh, odešla noha. A u toho jsem se potřeboval zaměstnat, tak jsem začal psát knihu, uh -huh. která jako je krásná, pěkná. Pak, pak s Maxem, pak Sutoris Invest, investoři, první investorské firmy. Uh, pak se nabustoval podcast a spustili jsme prostě úplně megatrend. Mm. Uh, začali jsme s mentoringem a zbytek je historie. Jo? Mm. Teď máme kolem 150 firm. To víc, to víc si myslím. Mm. Myslím, mm. že 170. Ale co... já se ještě zeptám jako úplně upřímně. Já jsem to v jeden moment, protože když jsme spolu měli podcast, tak ty jsi vlastně ještě se jako trošku hledal, ještě jsi nevěděl, jakoby, no, kterou tou cestou jako reálně půjdeš, věděl jsi že asi, že tě bavily ty nemovitosti. A tak dělal jsem to 11 let, jo. Tak... No, to jo, to jo, ale. To říká, ale... Je, ne, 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 jako ne, ne, já, to, já to, na, to ze já, to, já, to, já, to myslím, a, ale, že ještě, ještě jako úplně nenašel v tom, jako hmm. víš, těch 100%, jako jsi tam nenašel. To, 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 no. A vlastně. Um, trošku si myslím, a to je moje čistě domněnka, že i ta knížka tak byl trošku jako nástroj, jak tě dostat k těm zajímavým hráčům na tom trhu? No, jako jo, ale já jsem většinu znal, že jo. Jo. No, jo, ale jakože jasně, ale tak se podcastu, sednou, no. rozumíš, sednou si s nima třeba na 3-4 hodiny, mm -hmm. že jo, o ničem mluvit. Tak byl to záměr, že jo. Protože já jsem jo. poznal jednu věc a tu samozřejmě i znáš ty, tak já jako nevím, Jura, jsou to čtyři a půl roku, jo, čtyři mm -hmm. roky mm -hmm. a mm -hmm. prakticky, když to začínalo, tak jsem dělal jedno živý vysílání denně, jo, mm -hmm. nejvíc jsem měl vlastně na streamu na Facebooku tisíc lidí, co se dívalo, jako, o, jako online. A já jsem to měl v pondělí ráno s tím, že uh, bylo to od 9, ale toho hosta jsem tam připojil třeba 8.30, takže jsem vždycky měl půl hodiny pro sebe jenom a pak půl hodiny potom. Ja, takže dvě hodiny jsem měl mega úžasný úspěšní lidi, a, se kterými jsem dělal rozhovor, mohl jsem se jich ptát na cokoliv a mě to strašně zajímalo a ještě to byla nějaká hodnota pro lidi. A potom vlastně ty hloubkové rozhovory s investorama, a Maxim vlastně byl v kategorii self-made jako bilionér, tak to... Self-made businessman? Já nevím, co to znamená. Jste byli jste byl miliardečka No, takže uh, hodně jsem vybíral ty lidi, kteří tam jo, jo. byli, jo, že mám fakt jako… Ale trošku, trošku mi tím lichotíš, protože jsem tam byl i já. <laughs> no, <jasný. laughs> jo, hle, super, super. No a pak vlastně, tak pojďme jakoby trošku úplně o toho začátku. Mě zajímá, kdo tady s touhle myšlenkou přišel. Když co jsi se znamení, se... Kubo? Už se smětal... štír, jo, štír, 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 štír. Jasně, dobrý, dobrý. Dobrý. A co jsi? No, schoválně hádej. Ty už jsme to taky říkali. Vodnář? Ne. Tak už nechci máš no ještě, máš, ještě, máš, ještě, dva typy, pak odcházím. <laughs> tak to propal. No rak, jsem rak. Rak. Sedmi a sedmi. Jsem věděl, že to je vodní znamení. Dvě sedmičky, dvě sedmičky. Mm. Je to důležitý, ty znamení? Velmi. To víš, jo. Velmi. Hraje to nějakou roli? Ale kdybys byl pana, tak se to vůbec V jakým jaký měsíci se narodil? Myslíš, že to je důležité? V tom uh, roce? Hele... <laughs> záleží, jestli se narodil před vejplatou nebo po vejplatě, že A v jakém čase, že jo? No, no. Ale já jsem se narodil, to, to, je jako, podle mě to je jako, jako trošku anomálie. já jsem se narodil přesně o půlnoci hmm. a moje mamka si mohla vybrat, jestli budu uh, v sobotu pustý. nebo v neděli. Pustý. A každý znamení má vždycky nějakou věc, která to znamení vyloženě, nebo to je podle mého ne, že to někdo napsal, ale podle mý zkušenosti, že to znamení má nějakou markantnost jednu. Jo? A jako, takže vlastně rák, rak, kozoroch, kozorok má svůj svět, rak chodí pospátku a tak dále. A štíři, štíři všichni štíři, teď jako všechny, co na to koukají, tak štíři, každý štír, <coughs> jsou velmi nároživí a každý štír má jednu nějakou velmi odlišnou sexuální uchylku. Okay. Máš? Nemáš? Pověz. Jsme tady tři. Jenom stačí ano, ne, nemusíš, jako. jako je to taková osobní věc, ale, ale... já vím. Ty to nevíš. Zaprvé <laughs> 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 ty to nevíš, jo. Ale... Vy jste dělali v té ne, míce, <laughs> hloukovej to. rozbor, asi hloukovej, Já, já vím. asi, asi jo. Ale tak podle mě zase na druhou stranu, jako kdo nemá sexuální uchylku. No počkej, ale bavíme se jako o jako úplně odchylce, ne? Jakože jako, úplně mimo. Jo? Jako ne, že třeba nevím. Uchylná odchylka. No, ty jako vole. ne, že jako. Podle mě, já vím, typu typu, typno? typnout? No, Kdo je ne, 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 ne. ne. To by, tohle by nebyla uchylka, to je, to je pro celý nebyla Brno ne. typický. Vod. Hele, já si typnu, že se převlíkáš do dámského prádla. Ne, v žádném případě. A, a, tady, a, tady, bych to utnul. Máme, první tady, je, tady. Oj, jenom, jenom naznač jenom, jenom jako, Je to o fyzičnu nebo o psychičnu? Je to určitě o fyzičnu. Je to o fyzičnu, mh, jako já, jsem, já jsem, velmi rád, jako, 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 jako extrémně dominantní. Jo, takže stačí. násilí, násilí. Ne vole, násilí. <laughs> ne, to stačí, jako, to Mám rád, když všechno tu práci odělám sám. To je hustý. No. A musíš se udělat první nebo? Uh, ne, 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 určitě ne. Hmm. Dobrý. To ne, to, to nikdy, to nikdy. To já to mám třeba, že se musím, že se musím udělat první, ženská, a pak se teprve můžu mm -hmm. užít já ten orgasmus. Já jsem ti ticho. <laughs> <laughs> Jo, je po třech minutách hotovka. Děkuji, odcházím. Jaký, jsem byl? Tak. Chlapi, tohle je podcast o nemovitostech. Jo, jo. No, jo. mochodem, vy jste říkali ve vašem podcastu, Maxim ti tím našknul, Jurej, že, že jsi okopíroval ode mě podcast, tak... Já se mu <laughs> dě, ale děláš to skvěle. <laughs> Děku, děkuji za nápad. Ne. Hele, jeliko jsi dominantní, tak prosím mluv. <laughs> tak jo. Ještě jednou, ještě jednou se vrátím k té, k té mé jako původní myšlence. Kdy přišlo tady tohle spojení? Jak vás to napadlo? Bylo to, já nevím, že ty s Juraj přišel jako s nápadem, hele, Maxim, Jak, jako děláš ten... dobře ten biznis, pojďme jo. to nějak propojit. Já to vím přesně. Já jsem ho vyspovídal, tak ho poslouchám, a říkám, mm, mm, povídej, povídej, Pak jsem ti napsal, že jsme dali schůzku a proběhli biznis, ty jasně, jasně, a já pak vize, sutory invest, tohle, tohle. Začal jsem jako uh, svoje peníze, investory a myslím si, že jsme se i padli, že jsem fandil, že jsem se snažil, mě tak přišlo. No, tak jako pracovitý a já si myslím, že to všecko jako je veřejný, že to vzniklo na těch podcastech, že jo. Hmm. Tak překecalo hmm. mě k mentoringu na podcastu hmm. a na spolupráci vlastně před podcastem. Hmm. Nebo možná, možná Že To bylo takhle rychlý. No možná nebylo za... takhle rychlý. Ne. To nebylo jako no teď si mysme... promýšlený jako měsíce. Ne, ne, vůbec, ne, hele. Právě že vůbec. A vezmi si, že ten podcast jsme nahráli deset dní předtím, než vyšel. A já také, no tak jsme to tam řekli, tak rychle web a všechno příprava a takhle bum bum bum. Pak to vyšlo. A během noci se nám ozvalo 600-700 lidí. Já jsem ty poptávky na no plný milá, říkám ty, je tam nějaký bug a ráno. Investoři. No a pak říkám. A, a na mentoring třeba půl tisíce lidí. Nebojte, přes, přes 5 miliard, vole, jako, co se týče jako investorů. A já říkám, co mám dělat, vole, co máme dělat. Říkám, hele, Maxi, já si vybírám cestu prostě toho mentoringu, protože budeme mít fakt jako, jak bych to řekl, jako závazek k těm lidem. Hmm, hmm. A, a, mě mega podrželo. Jsem čtyři dny volal v kuse. Mě volali lidi o půl od rána do jedenácti do noci já jsem mluvil na telefonu a vysvětloval jsem jako ten mentoring, tohle, tohle, že jo? a prakticky než jsem domluvil, tak 10 večka hovorů. To je hustý. Mě lidi poslali peníze jako úplně jako přeplast. <laughs> Aniž nemohli jste dovolat, vole, tak ti poslali <laughs> rovnou peníze. <laughs> tak úplně ne, ale jako fakt to bylo jako, jo, že vlastně prostě příležitost, no, příležitost. Maxim tak pak měl jako perfektní nápady a chci říct jednu věc, jo. On teď každý jako po, po bitvě generál, jo. Ale vezme si, že uzavřel bys během dvou měsíců 140 roček. Hmm, asi ne, no. Jenom založení. <laughs> Jenom založení, já jsem well založení asi jako... No ne, když se pojedeš na ten vizuální obchodní rejstřík, jako jsou tady to viděl, Já jsem ale to počkej, viděl, to není mega tak, mega to, ale to není tak, že to, není přijdeš... takže pořád, pořád to ber tak, že velkou část, tak tak udělá ten, kdo reálně jako vlastní a je jednatelem toho no to SEOčka, a ty přijdeš. No to to není tak, že přijdeš na firmu. To, to, tohle neřeším. To je různý hmm. notáž. Některý notář po tobě chce nějaký věci, někdo chce něco jiného. Ne, někdo já to, to nemysl... zakládá přímo. Já měm. nemyslím práci při tom zakládání, ale ta hlava. Hmm. Hmm. Já no jsem takhle, já před rokem neměl žádný SEOčku. Hmm, to je pravda, no. Víš, jako tohle <laughs> myslím, jako... <laughs> I čas. No, jako víš, jak já jsem byl celou dobu one a ať prostě jako úplně, jo, jsi s Maxem, s advokátem a takhle a říkali, děláte jako tady první, nevím jestli první, a, ale asi jako nejlepší určitě, <laughs> realitní jako franchise, jako co se týče jako toho flippingu. Hmm. To je jako, je mega model. Ale než, jako. než k tomu ještě dojdem, chci se zeptat, už v té době jsi o tom věděl? Protože ty jsi nemohl znát ten biznis, jako nemohl jsi ho znát takhle do hloubky. Počkej, jako... o čem jsem věděl? no, o tom, jak vlastně vypadá ten biznis. V okamžiku, kdy ty říkáš, že ale my jsme se spojili jako na podcastu, prakticky jsme to vymysleli. Jako jaký biznis, tak, tak ty jsi nemohl ještě jako být úplně v detailu toho flipovacího biznisu s těma podílama. Tak flipuju asi pět let jo, pro investory. A co se týče flipování podílů, tak tam, jak bych to řekl, uh... Nechci jako je to podobné jako normální flipování, musíš tam mít jako velkou expertizu, ale v tom detailu u Maxima, já jsem za něm jezdil několikrát, jsem se za Šumavý, že jo, s autobusem, víš, jako to jsem neměl žádný peníze, já jsem do té doby uh, jedl jeden rohlík týdně a, a, a pak mě svítil Duch Svatý a, a konečně mentoringy a naše rodina má co jíst, jo, Takže, <laughs> <laughs> takže uh, no, a jakoby, mm, a ty znáš do detailu realitní trh? Celý realitní trh. No, no, vidíš vůbec. Ale víš, že jako úplně mě fascinuje, že přišlo tam to spojení. Vlastně představ si, že pak se ti už začalo ozývat jako hromada investorů, ale ty jsi podle mě ještě jako. No předtím? Neznal ne, všechny ty úskaly toho biznesu, že jo. A tak já jsem střelec. A, A... jaký. On nás tlačí do nějakých úskalí, Tak povídej, ty, to, to je tam nějaká, nějaký velký téma. Dobrý nejako... býv, dobrý býv, kuci. <laughs> ne, to není býv. Ne, ne. To není býv. Jenom, jenom jestli. Představ si, když, když by stavíš nějakou třeba všude investiční máš, skupinu. Kápu, všude máš rizika. Jo, všude máš rizika, tak chci zdůraznit v nemovitostech, jsem teď 12. rok. Mm, mm. Jo, dělali jsme velké věci, velké investice, činžáky v Praze, přes 80 činžáků za 6,5 let, největší obchod za 2,5 miliardy, uh, flipování pro investory na zakázku 4 roky a podíly předtím a uh, jsou oh, to Resin ty Loty 2023, něco takový. Si myslím, mm, to si myslím, že díl. to si myslím, že červen. Červen, no, no, mm. tak červen. Yo, mm. jsem byl na Kanárech vlastně. Takže, takže červen. Uh, první uzavřená spolupráce s investorem, asi 20-30 investorů jako rozjednaných, mm. jo. Takže, mm, mm. pohoda. Ale mě, mě spíš tohle fascinuje, jo? že já jsem velmi jako pragmatický tady v tomhle a když ty jsi, to, ty jsi to, prostě roztlačil jak obří vlak. Ale... Roztlačili jsme to. Jo, jo, určitě, hmm. no, určitě. Ale e, mě, tam, mě, tam, vždycky jako rezonuje v hlavě ta myšlenka toho, kdy představ si všichni ti lidi, kteří se ti ozývali, ale ty jsi ještě jako přesně nevěděl, ne, ty, ty věci, které můžeš nabídnout. Nebo už věděl? Už jsi věděl, co můžeš po... nabídnout těm investorům. Já pořád jako No, platos... hele, já, já, možná, hele, vem, si, že, vem si, že jdeš psát s někým knížku hmm. a jdeš do zlatých dolů, kde se těží zlato. Hmm. Rozumíš, a teďka já tam těžím to zlato, já tam těžím zlato, koupím barák za milion, prodám za dva. Milion, dva. A dělám to jednou, dvakrát denně. Hmm. A takhle to kupuješ, kupuješ, kupuješ. On přijde, napíše o tom story. Teďka vidí celou firmu, vidí výsledky, vidí všecko, koupí hmm. se na obchodní dejstřík a říká si ty, vám fakt tady těžej zlato. Takže má dvě možnosti. Buď to odejít, napsat knížku a vyprávět, jak, jak byl v dole na zlato, anebo si říct, ale že Hele, to nějaký Jo, A nebo říct, ale <laughs> já do toho jdu. Protože když to neskusím, tak si to budu do konce života uh, vyčítat, jo. Hmm. A tohle to vlastně slyšíme od každého člověka v našem mentoringu. Hmm. Jo, nám odcházejí z workshopu lidi, takhle se klepou a říkají si, ty to je já jsem to ještě nikdy nezažil. My neuvěřitelný výsledky, akorát hmm. lidi to nechtějí sdílet. Hmm, prostě. Jo, dnes včera nám taky večer nahrával, on říká, chlapi, já, mě se změnil život, já jsem vydělal za týden, koupil jsem ode, koupil za 700, já jsem koupil 400, prodal jsem za 750 a za týden tam měl prohlídky a prodal to milion 400, 000. on říká, to je moje dvou zda mzda za týden. Máme tam, máme tam borce, který koupil za milion 800, prodal za 4 miliony, za 4 měsíce. Máme tam, i zdravíme uh, Hedviku, za, F 500, Latislav, za, jo, 5, taky, za 500 nevím. koupila, za 500 koupila, za 900 pade prodala, za dva dny, jo. Máte se, uh, jako... na ten podcast? Já si myslím, že vyjde tak za Tři týdny. Jo, jo no, ono všichni, všichni říkají, jo, ja, to není možný, že by se někdo dělal homar, že to není vůbec nikdo neví, co já mám Protože v hlavě. je sám lakomej. <laughs> jo, jo, vůbec neví. Většinou, to, většinou to začíná hmm. jako u toho. My se, Ale jenom, jenom vůbec, ať mě, vůbec jenom nikdo, já jsem mě možná... Chlapi, nechte mi chlapit chlapi, chlapi, vůbec nikdo neví, co v hlavě, co se teďka jako chystá, co jako všechno připravujeme s Jurem. A teďka to na ten rok bude ve znamení nějakých jako drobných uh, uh, joudů, co tady budou něco spochybňovat, ale za rok, až budou ty výsledky, tak uvidíš tu bombu. Jo. Jo, vypouštíme teď takovou raketu, že, že se tady celý realitní trh, já tady zkoupím všechno, všechno. Mám na to 6 miliard a skoupím tady celý trh, celky, podíly, uh, příjezdovku k tvý babičce domů, úplně všechno, garáže v Brně klidně. Mou babičku z toho vynech. <laughs> podle, podle mě si to koupíš i v brněnskýho výkupčí. Jo? Já, já ho koupím a pak ho vyhodím. To je ten Marek, ne? <laughs> Počkej, počkej, jenom, jenom prostě mě tam jako absolutně fascinuje ta myšlenka toho, že. Uh, já jsem uviděl ohromnou příležitost. Na tom to tady v Brně musíte znát a koupím si vás všechny. Já, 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 ten na, ten počkej, ale, ale že vlastně ještě jako by přesně nevíš, co můžeš jako přistýbit těm investorům, že jo? Ještě to není jako v té fázi, že by za sebou měl, víš třeba rok ne, počkej, fungování ne, toho Sutoris Invest. Počkej, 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 já jsem během dvou měsíců otečil celý kapitál na Sutoris Invest. No, je pravda, vlastně ty začal, ty začal jsi už jako se svým kapitálem, takže ty už to měl vyzkoušený. Podívej se na sektory Invest, Teď hmm. První flip jsme s Maximem udělali uh, na fyzika, to bylo někdy hmm. březen nebo duben uh, 2023 pak společnost Sutores Invest, dal jsem tam postupně, jsem si uvolňoval své peníze, během dvou měsíců jsem otočil celý kapitál, mezi tím mm. jsem sehnal investora, s tím máme RT Management AS, klidně se podívejte, uh, a tam vlastně se taky otočilo poměrně hodně během dvou měsíců, a mm. pak teprve přišel podcast na konci září. Jo, jo, tak teďka už mi to dává smysl, no, ta, jo. ta dějová linka. Jo, protože já jsem si to myslel tak, že prostě vy jste vyhodili podcast, domluvili mm -hmm. jste se s Maximem půl hodiny předtím víš, jadu, jste, a najednou na na to by začali volat lidi a, a jakoby co jim můžeš nabídnout, že jo, tak prostě z vody nebo něco. Hele, já se to vždycky odzkouším, než jakoby začnu spolupracovat s investorama, mm. jo, to jsem řekl, jako, no, po, jako potřebuji to jako odzkoušet a pomalu, že jo, tak vlastně začalo se s 200 tisícema. Mm. Dneska to má hodnotu 200 až 300 milionů, že jo. Mm to hustý, no. A to nemám ani rok. Ale pánové, asi protože pořád budou lidi, kteří ještě jako úplně nezavnímali ten váš biznes, i když jako... Mm. Není to moc pravděpodobný, protože fakt prostě je jako takhle známý. Já vůbec nevím. Já jde, jde, jsem, já to, jde, jde, jsem, to, já jsem... to, jde to hodně vidět. Jde to já jsem hodně vidět. v kanclu, v kanclu. Je přijde, že přič, nic moc neděláme právě. No, no. <laughs> tam je, ale fakt je, to, jako... je, tam, je tam nějaká, je tam nějaká kontroverze, že jo? je tam nějaká velká reklama na to spuštěná. Skuste. Mm. zkuste, ten to na, zkuste... na století, jinak jo, nemáme, že jo. Jo, zkuste... vlastně mi bez... zkuste... jeden zkuste, zkuste fakt jako Maxime třeba jako velmi zjednodušeně popsat prostě, kde se tam dělají ty peníze. No, normálně taháme z Kolumbie Cox a přeprodáváme to v Holandsku a. A, já, já, no to, ne, já dělám no, cold calling do Maďarské. No ne, tak flipuje se, flipu, flipu, to, to o čem se bavíme, jak se flipují nemovitosti, no tak to se tam jako děje. To je jako reálně, reálně, každý se na tohle ptá, ale tohle to je otázka vlastně za ten milionový mentoring, že jo, tam hmm. přijdou lidi a teďka já první, co vysvětluju, tak je kompletní know-how, Všech mých společností, hmm. jak se získávají lídy, jak to funguje, jak vykupujeme, jak naceníme, jak prodáváme. Proto ty lidi vydělávají, proto tam přijde člověk, který od nás má roční mentoring, má tam osm přednášek, uh, u, ujitací uh, workshop a plus tomu má lídy, takže on během toho roku přine, řekne: Dobrý, tak já jsem si zaplatil hmm. milion, mám pět svých v úsporách, nebo řekne: Třeba mám jenom dva, sežente mě nějakého investora, tak my mu ještě dohodíme investora k tomu, naučíme ho flipovat, máme společnou firmu a on během toho roku. Vyflipuje, udělá to zhodnocení a za rok se s ním potkáme a bavíme se co a jak dál, jestli byl spokojený, nebyl spokojený a tak dále. A, ještě... jo? a my s tím pracujeme jako extrémně. Tam hmm. z těch hmm. 150, 180, říkal... nevím kolik tam je firm, tak tam se třeba vybuduje 10 firm, které budou 100 milionové. A bude to třeba do dvou, do tří let? Hmm. Jo, takže že jako Tak asi pořád, pořád asi budou jako který jako odpadnou, že jo? To... Jo, jo to a s některými ani nechcem prodloužit. No, jo, no, jako no. Že tam třeba nefytna. Někteří jsme ji vyhodili. No, jo prostě ono, on, taky jsou nějaký podcasty teďka. Hele, <laughs> no, víš, co je zajímavý, že vždycky, když je podcast a někdo tam zmíní flipování, nebo neflipujte, nebo podíl, tak má obrovskou sledovanost. A teďka, vlastně včera jsem, včera jsem seděl nebo vědě s jedním konkurentem a on mě říká, no zbytečně jste tomu udělali hype, jste to takhle sprofanovali, tohle to je blbý. Já říkám, jakou směl, měl tržbu minulý leden. A on, tolik a A říkám, jakou máš teď? No dvojnásobnou. Já říkám, a čím to je? Hmm. Není to náhrou tím hypem? Nevyděláte na tom náhrou všichni? že tím hypem se se, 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 vlastně, se vlastně máte zisky i vy. Tady hmm. byl ten Jouda u tebe v podcastu, nebo ne u tebe, ne u někoho jiného, byl ten Jouda, tady ten výkupčí nebo výkupčí, ten cifr, tak ten říkal. Ne, u mě, no, u mě v podcastu byl Marek Cifr. Jo, před rokem, ale teďka byl někdo v podcastu a vypravoval tam, že nějaký uh, jeho kamarád, že za 400 koupil podíl na Činžáku a že ho prodal za 650, jenom kvůli tomu, že tam dal, že to je nemojto zhodná ke flipu, jo. Hmm. A já si říkám, no tak teda, když je takový moralista, tak proč teda ten obchod udělal, jo, mm. když teda je takovej -le moralista, jo, mm. ale upřímně, uh, jako já bych si koupil podíl na činžáku za 650 tisíc, jo, on tam tvrdil, to bude na 10 let zasekaný, hele, jestli někdo, počkej, počkej, počkej ačkej, jestli mm. někdo, jestli někdo není schopen vyřešit podíl do 10 let, tak pro mě to je jouda. Hmm. A tam bylo nějak něco spojeného s dědickým řízením, ne? Mám takový pocit. To je dědický řízení, jako jasně můžou to trvat, ale stejně. Hmm. Dědický hmm. řízení nemůže trvat takhle dlouho, jako to jsou extrémně no ne, extrémně výjimeční případy. Zkus, zkus, zkus říct, jako jak třeba dlouho trvá jako nějaký horizont, jo? Hele, jak, jak dlouho může třeba vyřešení toho spolu spoluvlastnického ještě, ještě, podílu? ještě k moje. Tomu, Já radši si poslechnu uh, názor člověka, i když je kontroverzní, mm. tak si radši poslechnu názor toho člověka, který něco dokázal, než uh, nějakého uh, tady právě toho, jak jsme se bavili, který, co jsem se tady bavil s místníma podnikatelema, tak to je nějaký povoláním syn klouně nic nedokázal a to si radši poslechnu Přemka kubáně, teda, protože mm. ten aspoň má vybudovanou firmu, i když jako taky kontroverzní, ale, ale aspoň mm. má za sebou ty výsledky. Než mm. poslouchat nějakýho jodu, který má daňovku 0,0 prd a, a dělá ze sebe nějakého developera. Uh, já, já, si myslím, že asi ne developera, nebo já to taky nemám úplně nastudovaný, ale, ale on, jeho biznis je vlastně přinášet obchodní příležitosti pro investory. Takže vlastně to samé, co, co jako děláme my, že jo? No přesně tak dělá. A samozřejmě, ne, jako samozřejmě... <laughs> samozřejmě to je hejtěj. Samozřejmě... Jako Samozřejmě to hejtěj. no, no, samozřejmě to hejtěj, protože oni to neumějí, že jo? Hmm. Hmm. Ok, ok. Jo. No tak, a jaká byla tak, ta tak, řekni, a jaká byla ta prosím tě, uh, jak Jakou dobu nejkratší může trvat vyřešení toho spoluvlastnického podílu? Tři a jak... hodiny, tři hodiny. <laughs> tři Fakt, kupoval hmm. jsem byt v Brně ve štýřicích, kupoval jsem ho za milion dvěstě. Kupoval jsem ho v minulý týden ve čtvrtek a ten ve dvě hodiny a prodávali jsme ho v pět hodin za jedna šest, 400 tisíc za tři okay. hodiny. Jak se tohle stane? Jak je tohle možné? Přijel se do mentoringu. <laughs> ne, tak rozumíš, musíš, hele, to... musíš tady pustit, Jsi podcast podcastu, byl pozvaný. Hele, uh, já to teda pustím, jo? doufám, že aspoň si mě někdo přidá na Instagramu. Uh -huh. Hele, je to o tom, že musíš mít nějaké obchodní dovednosti a musíš uh -huh. tomu to fakt rozumět. Jo? To znamená, že já jsem vykoupil půl bytu v Brně za jedna, dva a vím, že má hodnotu třeba dva půl. Uh -huh. A teď, teď, bych ten, to mohl dodělávat, mohl bych půl roku čekat, rok a tak dále, lítat kolem toho advokátový a anebo zvednu telefon a kdybych ti zavolal, řeknu, hele Kubo, mám tady půlku bytu ve štýřicích, chceš ho za 1,6? Hmm. Ho, vzal bys ho za 1,6? Když má ten Už podíl má hodnotu, hodnotu 2,5? Vzal bys ho za 1, Jak si ověřím, že má hodnotu 2,5? No, na tom, dejme tomu, že jsme se na tom shodli. Že, že jsme se shodli. Asi jo, asi ho vezmu. Asi jo, jako ty by, pro tebe 800 tisíc je málo? Ne, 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 já to, já to nemyslím takhle, mm -hmm. ale my, my prostě, jakoby, my nejdeme úplně do těch podílů. Rozumím, jo? Je, rozumím. to, je to úplně jako jiná disciplína, které prostě nerozumíme, takže Dobře, jako... a dobře, ale dejme tomu, že to bude investor, který tomu rozumí. Který tomu rozumí, pak stoprocentně. A to je ono. Mm -hmm. Jo, takže a všichni se ptají, jak on se může dělat o marže. Já se dělím tak, že radši vydělám za tři hodiny 400 tisíc, mm -hmm. než abych vydělal 800 tisíc za rok. Protože já, ty, já ty flip, těch flipů udělám 5, Ale... 6, 7 a nabalej se na tebe stovky investorů plus mentorovaný. V tom mentoringu mi reálně oni mají tuhle možnost hmm. se dělit o tu marži. To znamená, já vykoupím za jedna dva a prodám mu to je za 1,6 a on si na tom udělá 800 tisíc. Hmm. To je blbý. To je v pohodě. A to je v rámci toho mentoringu. Mají nárok na x během toho roku, na x tady těch obchodů, hmm. který my hmm. s nimi ještě dále řešíme. Hmm. Jak ti jak mentorovaní zjistí, že to má opravdu takovouhle hodnotu, ten podíl? jak, když koupíš barák, jak zjistíš, jakou má hodnotu? Tak já nevím, minimálně nějakou srovnávačkou, jo? nějaký, nějaký valuo, nějak... si cenu, Rychle, jo? rychle mm -hmm. tak většinou tady u těchto typů obchodu tak, tak nestihneš tam poslat znalce, že jo? tak prostě minimálně nějaká srovnávačka, jak se to prodává v té lokalitě, jaký jsou nabídkové ceny, jaký jsou prodejní, mm -hmm. něco mm -hmm. aspoň. No je to těžký? Není to tak těžké. Hmm. A my v mentoringu nemáme jako ty ořezené tušky nebo nějaký, nějaký hloupí lidi. My tam máme jako fakt třeba, máme tam ředitele obrovských firem, máme tam uh, zkušený podnikatel, fakt hmm. jako XX let. Já, já se kolikrát od těch lidí učím. Přesně hmm. tak, máme tam borce, který točí pro Netflix, staví prostě no, kulisy pro Roberta huda, jako pro hollywoodské hmm. filmy. Tak máme tam developery. Máme tam celebrity. Hmm, hmm, jo, hmm. Máme tam hlavně hodně deseti jako hodně, hodně velký V, de v deseti je, milionový mentoringu mám pět lidí, a z toho jsou dva, který od advokátu se musel podepsat močinlivost, který jsou fakt jako hodně známý. Jo? Hmm. Hodně známý. Hmm. Takže nám nemůže říct, kdo to je. <laughs> je tam pokuta. Okay, OK. No, a naopak, když, když se teda bavíme o těch podílech, tak hmm. naopak jak třeba nejdelší dobu se spotkal s tím, že může vyřešení nějakého toho podílu trvat. Generací, ono záleží, co znamená vyřešit. <laughs> ono zna záleží, co znamená vyřešit. Máš půlku hmm. baráku. Hmm. A na druhou půlku ti jde dědictví, nebo všichni se bojí dědictví, já se dědictví teda moc nebojím, protože tam jsou zase nějaké další instituty, zcizení dědictví, jednání s notáže a tak dále. Jasně. Jo, jasně, když je nějaký pomalej notář nebo někdo, kdo na to úplně netlačí, je tam nějak, jsou tam nějaké dluhy a tak dále, je to předlužený, jasně, je to složitý. Jo, ale na všechno vždycky se dá něco vymyslet. Jo, ale mám půlku, teď je otázka, jenom každý si myslí, no, koupíš podíl, musíš to scelit. To tak úplně není. Jo, ty můžeš, já třeba jsem skupoval miliardový areály a, zkupoval, a měl jsem tam třeba třicetinu a už ten areál jsem mohl nějakým způsobem pronajímat, ovládat a mohl jsem z něho těžit nějaký zisky. Jo. Takže ono ohledně toho spoluvlastnictví je spousta otázek a není to jenom o tom to scelit, ať jo, teďka prostě no, mám půlku nebo mám podíl na činžáku a ostatní podíly jsou v dědictví, tak to jsem to jsem v pytli no. a to bude trvat 10 a 15 let a tak dále, a tak dále. To si radši koupím tady byt na hypotéku a budu čekat 30 let. Ne, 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 takhle to není. Já můžu, já můžu když mám i podíl na nemovitosti, tak já tu nemovitost celou můžu užívat. A ono nakonec třeba i, to i, vyjde, i to vyjde lepší, než kdyby se to prodávalo. Co blbý? Hele, tohle je hustý, tohle je hustý. Jako to je úplně, jiný segment z toho trhu. Ale vidíš, ale vidíš, já jsem ti tady řekl jednu věc a z toho workshopu bys odcházel a nové bys se sklepal, a by, by se sklepal, aby zvedl by se ti protože jo, bys tomu nevěřil. Jo, jo, jo. jo? A, na nejlepší na tom je, že to je podložený výsledkama. Mm, mm, mm. Ok, tak já si přeštu knížku. <laughs> děkuju. <děkuji>. začátek, <laughs> <dačátek> pak kurz. ale <laughs> uh, víš co, já, já, vnímám tu expertizu jako ve vás obou, vem si, že Uh, my jsme si vlastně platili školení od Jura, že jo, ještě ve své době no jo, na cold, vlastně, calling, jo, jo, na cold zda, calling. Já na to neměl, on já chtěl se... 200 na den. No. U, u nich to bylo méně. Já, já jsem se na to půjčil. <laughs> no ne, ale uh, jako upřímně řeknu, že doteď ten můj obchodní tým využívá ty tvoje jako praktiky. Tak. Mm -hmm. Mm -hmm. Já říkám techniky. <laughs> No, jistý, jistý. Ty máš techniky, maxima praktiky. Hele, mě tak napadá jedna věc, jo. Jak, jak ty jsi teďka byl šokovaný, tak mi se to strašně přišlo jako to, jako, jako zajímavý. Hele, co kdyby jsme, co, kdyby jsme dali tady, tady kubový volňásek na realitní workshop Ale Hele, pánové, já se omlouvám. Já jsem si ho chtěl koupit sám, <laughs> ale já jsem v Londýně. Já A -a, jsem v Londýně s mou partnerkou, takže. Uh -huh. Tak škoda, no. Takže, takže, takže... musím odmítnout. No. Ale, a tak já udělám, udělám jednu věc, když ty na nás sedeš. Budeš toho tak... záznam. <laughs> jenom, jenom to ne, jako musíš tam být. No, uh, hele, uh, dáme 10 lístků do placu, což je. To je ta to <laughs> milionu. OK, dobře, dáme deset lístků. Uh, kdo dá nejlepší komentář, pak to vylosujete, a tomu člověku komentář pod video, uh, jak se mu líbilo, která pasáž se mu líbila, ať tam dá třeba čas a zasdílí to někam. Tu to 10 lístku, jo. Tak je to mě, foda, no. tak to je výzva teda. Uh, to je pěkný. 000 000. To bys mohl aspoň <laughs> zpromovat ten podcast teď. <laughs> Dáš to na YouTube, nebo to? <laughs> to nějakým nějaký hýrom? No počkej, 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 placený, to ne? nevíde, to nevíde přece. Když tenhle podcast vyjde až po tom no, vašem... Tak někoho posun, Musíš už No. Ty si. To bys mohl, Ty jsi blázen. To mohla, to ty no. Je 10 lístků čtvrt Takže Jakože bych to uspíšil, jo, to no. vydání. Tak ty no, ale čtvrtm... tak, ale to lístků. To je, deset lístků je dobrý, no. Zvládne to postprodukce. Tak to musíme jít my, ne? No jasně. 14. března. Je mi líto, je to tak. <laughs> Děkujeme. <laughs> a, a, a dokážeme to ještě jako posunout? Aby jsme, tam, aby jsme tam, dali chlapy na to 14. března. Tak prej ano. Pánové, vy, vy, jste v tom udělali tady úplně chaos. Dobrý. Vládeme, hezky, okay, dobře. Tak, dobrý. Hele, dobrý. vidíš, to, vidíš to linku? Tak jo, pane. <laughs> momentálně z Československého nemovitostního podcastu se stane nejposlouchanější podcast, protože tady si budeme rozdávat lístky za 250 tisíc na realitní workshop století. Přesně tak. Takže, no. takže jaký jsou ty podmínky té soutěže? Nejlepší, to nejlepší komentáře, chceme tady aspoň prostě 300 komentářů pod videem a uh, vy nebo ty vylosujete 10, pak nám pošlete adresy nebo e-mailové adresy a my tam dáme ty lístky. Jo, ok, okay, okay. okay. Jo, takže, takže budou, to, budou to nejzajímavější komentáře, mm -hmm. které který, vyberete, který vyberete který vy, které vybereme. ale ne hejty. A, a nebudou to vypka teda, jo? protože vypka jsou za 70 tisíc. Za 70. to jo, jo, jo. Se jako by normálky za 25. Takže no má na plastový život. Můžou jo. vyhrát, co tam všecko bude, můžou vyhrát barák za milion, uh, můžou se tam s námi potkat, poprat, podepsat, uh, Dostanu dostanou záznam z akce, okay. Neúplně ne, úplně z celý, protože tam budeme říkat hodně, hodně jako deep, jako know-how. A, a ukážem tam takovou jedno uh, nejostřejší kolečko z toho obchodního modelu. Jo, <laughs> a to se nebude natáčet, to se zhasne a tak. Jo, ochranka jak... oktagonu a tak. Jako fakt? No a bude to mega show. Tak jsme si ten nejdražší event v České republice. Vem si, že, že jsme vyprodali, jako už teď je vyprodáno, dvojnásobek nebo trojnásobek, co byl realitní konference. No. Obě dvě vlastně dohromady. To je nebo. masakr. <laughs> bude to zamědlo ošemareše. Uh, to ne, ne ale ne, ne. budeme tam mít jiný hosta, který zřejmě, je možná ještě zřejmě, zřejmě, známější. Zřejmě, zřejmě, zřejmě. Všechno, všechno je tajný, budeme to postupně jako otajňovat. Hele, tak je to první velká akce, to bych chtěl jako zdůraznit. Okay, uh, okay. Není to prdel vyprodat takhle velkou akci, lísky mm. nejlevnější za 18 nebo kolik jsou. A, a je to 777 míst, jo. Je to Rogopera, úplně jiný formát, formát a já tam mm. budu jak tygr celý den prostě, takže i pro mě jako moderátorská výzva, dám ze sebe tu nejlepší energii už teď vlastně, jo, míchám ten koktejl na ten den a bude to mm. jako mm. Jako já se na to strašně těším, a mám takový ten těšící strach, včera jsem to popsal u kouče. Kolik, kolik tam bude tak lidí? 777. 800 lidí, jakoby no. To je hustý. Jo, možná, hele, třeba to nevyprodáme celý, může se to stát. To Jo, to Stra vyprodáme. Strašně bych si přál, aby jo, ale i kdyby to bylo 400 lidí, hele, tak je to epic, A to se jako. vyprodáváte jsem... i předtím, se to mm. vyprodává. Já jsem ještě chtěl říct, jo, tady v tomhle podcastu, tak uh... Uh, už, jsme, už jsme se o tom bavili s Maximem. Vy jste udělali tomu trhu, i když prostě jdete jako brutálně do té kontroverze, ale díky tomu se to prostě dozvídá, čím dál víc lidí a baví se o tom trhu, čím dál víc lidí. A vy jste tomu trhu udělali jako určitou formu služby. Protože spoustu firm, i když nedělají vůbec podílech, jako je třeba naše firma, tak my standardně nakupujeme celý nemovitosti na tom trhu a pak je přeprodáváme, ale ten model toho přeprodávání tak jsme se naučili od vás. Tyjo, díky. Mm. Byli respekt. Jako úplně reálně. Jako úplně reálně. Mm. Mm. Respekt. A to to jako brutálně navýšilo ty naše tržby. My jsme jenom nakupovali. Rychlo obrátka. Ty, ty původní majitele jsme tam nechávali jako nájemníky a drželi jsme to jako dlouhodobý portfolio. Mm. Mm. Teď se to změnilo. Mm. s nějakou marží tak přeprodáváme dál na investory, protože, protože pořád oni tam mají výborný vstup do té nemovitosti. Mm. Mají tam dobrýho nájemníka a tak dále. Mají tam zajímavý výnosový procento. Ale my se dostáváme do výrazně větších hustý, obratů díky hustý. tomu. A to je ta likvidita. A to je o tom, že ne, já jsem tady koupil barák za milion, hmm. který má hodnotu dva a budu ho tady držet několik let nebo rok, ale normálně vemeš to a uděláš to třikrát, čtyřikrát a máš to to samý a zvětší hmm. se ta likvidita. Hele, rychlý... A nej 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 nejlepší, víš na, víš, víš, co, víš na co já jsem zvyklý? Od roku 2016 jsem zvyklý, že já někde přijdu řeknu, hele, pojďme dělat podíly. Ty seš blázen, on se zbláznil tohle. Hmm. Začnu hmm. to vykupovat a on, aha, jdou do toho další firmy. Kdyby se dělalo nějaký historický, kolik lidí tady bylo od. 2016, nebo já jsem měl první flip v roku 2007, jo? jsem měl první, hmm, kupoval hmm, jsem za 1 200 hmm. prodával jsem za 5, jo? ale uh, ty podíly jsem začal dělat až 2016. Až, až ale kdyby se udělalo historicky, tak ty lidi to pak viděli, že ta firma jde nahoru a najednou se začaly zakládat nové firmy a nové firmy. A teď vlastně to samý. My jsme najednou dělali hype. Juraj měl sice jako, dělal si to v pokojíčku, ale měl 2000 zkušených investorů, zkušených realitních makléřů, který Kdyby se byděl dozvídáme, byděl který se dozvídáme, že vlastně to sledovali a teď najednou se to, to, to spojilo a vymysleli jsme tenhle ten model a, a, teď najednou to změnilo celý trh. A samozřejmě, kdo to dokáže uchopit, jako ty, a dokáže se tím inspirovat, tak na tom peníze. Hmm. Pak jsou joudové, kteří si to jako chtějí držet chtějí držet nějak jako po, t, po, po tajmu a tak dále, ale je to pro všechny, Když my to děláme pro všechny, jí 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 jí. všem se zvýší tržby, najednou všichni na tom hmm. vydělají, ale všichni to budou hejtovat. Já, já si myslím, že nejvíc peněz paradoxně začneš vydělávat v okamžiku, kdy přestaneš být chamtivej. Tak. To je ono. A, Konečně na to někdo a to přešel. Nevíc, a to je, to je ale jako, úplně klíčová myšlenka. Samozřejmě, když my bychom tu nemovitost drželi, pak eventuálně třeba ten nájemník se odstěhuje, už tam nechce, my ji prodáme do tu nemovitost, nakoupili jsme, já nevím, za 50-60 hmm. tak okamžitě realizuješ brutální marži. Ale kdy, jo, třeba, já nevím, za tři, za pět let, za osm tak, let, tak. těžko říct. Vykrváciš. A teď si jen, že za den můžeš a, udělat 10 a, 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 hm? A ty to chci říct. A my jsme schopni tu nemovitost koupit. Je to hmm. těžká nemovitost. Jo? Má má na sobě různý bordel, nějaký právní vady, jsou tam zástavní věřitele, vyčíslení, bla, bla, bla. Ale ty jsi schopen v průběhu jednoho měsíce taky okamžitě přeprodat jinému nemovitostnímu investorovi, který jako reálně padne na kolena s tím, že ty mu dáváš tu nemovitost za 70% odhadu. Tak. Ale ty už jsi na tom udělal, já nevím, 10, 15, 20%, úplně klidně. Hmm. Hmm. No. Ale, ale jsou to okamžitý peníze. A jdeš a kupuješ další nemovitost. No, a kola, to se, a, se točí mega, že jo? A proto vlastně, když já jsem byl u tebe v kanclu, uh, Maxi... A jak jak se ti tam líbilo u nás? Ale máš, je, to, je, to už, je to už jako... Je to propracovaný kolos, si myslím. Jo? Každý, každý oddělení na sebe nějak navazuje. Uh, já si troufnu říct, že u nás na firmě to vypadá podobně, ale v menším měřítku. V mm -hmm. menším měřítku. Jenom, jenom pro představu to číslo. My teďka cílíme na to, aby jsme nakupovali třeba zhruba tři až čtyři nemovitosti týdně. Mm -hmm. Do konce roku bychom se chtěli dostat na nemovitost denně. Mm -hmm. Ty jsi mluvil posledně o tom, že jako cílíte na to, abyste nakupovali 100 nemovitostí denně. Teď jsme udělali 29 jeden den to byl fakt jako rekord, ale, ale fakt jako, je to jenom začátek. To je, to je, to je, to je šílený, to je šílený. Mm -hmm. Ale jenom jsem chtěl tím říct, že vlastně ty už jsi měl perfektně zmáklou tu část, kdy jste nakupovali, to znamená, nakupovali jste ty podíly, nasávali jste je, měli jste dobře zmáklý marketing, jo, obchodní, tady call centrum. Líbil se ti ten marketing? Uh, jaký teďka? Ten náš. S těma lístečkama? Se vším všude recenze, videa, Instagram, fotky, charity. Jo, ale za mě... My i my děláme jakoby o světu. My třeba děláme letáky, dáváme je na katastr a tam je vlastně o tom spoluvlastnictví. Mm -hmm. Jo, protože když ty lidi mm -hmm. o tom budou něco vědět, tak jako každý na to může vydělat. Ale jak tomuhle ještě něco mm -hmm. řeknu. Ale chtěl jsem tím jenom říct, že ty už jsme mě zmákli... Uh, to, jak dostaneš dovnitř ty nemovitosti, to, jak je nasáješ. Ale myslím si, že jsi měl úzký místo v tom, jak je efektivně všechny prodávat. <laughs> Vtipné je, jak říkáš nasáješ, tak to používá právě Přeme Kuba, My jsme několikrát spolu popíjeli, tak to, to jsou vlastně jeho slova nasát. Jo. jo, jo, jo. nasát, nasát to, anebo to, to, boudy. A nasát anebo zdravíme přemka, zdravíme přemka, To je brněština, to je. To je... <laughs> jo, jo, aha, aha, aha tak to je Jo, To znamená, že měl jsi, jako, měl jsi jako propracovaný model, hmm. jak nasát ty nemovitosti, ale myslím si, že už to nebylo tak efektivní, jak je prodat ven. Upřímně? No. Hele, dostaneš se v nějakém bodu k tomu, že těch nemovitostí máš tolik, že se ti zvedá sklad mm. a není tolik schopných lidí, aby to dodělalo. No, to ti to, to myslím. A Takže... vlastně my jsme ty lidi nahradili. Takže Najednou, najednou, najednou přišel Juraj, dotáhl, dotáhl lidi, který chcou kupovat ty podíly. Hele, hele, a kdo ti, kdo ti líp z procesu než člověk, který v tom má peníze tak. Jo? Mm. a který, který tu, tu nemovitost vlastní? A ono to funguje i potom, když oni jedou vyjednávat, mm. tak když tam pošleš někoho mm. nějakého zaměstnance, tak on většinou zazvoní mm. jako nechci si stěžovat na zaměstnance. Teď máme perfektní jasný, zprávu, jasný. jo, fakt jako kluci, makaj holky taky, takže teďka momentálně tam je skvělý tým, ale je jich málo, jo. Mm. Ale spoustu lidí, kterých jsme měli, tak přijeli, zazvonili a dobrý den, prosím vás, my tady máme půlku domů, chceme se s vámi domluvit na nějakém společném prodeji. Otevřeli se doře, jděte do prdele. Hmm, tak jo, tak já jdu do prdele. Sedli si do auta přijeli hmm. a místní Věci? šetření, poslali mi do prdele. Když tam přijede přijedeš ty, já, Juraj, motivovaný člověk který a nebo vlastní ta, ten podíl a má chce ho prodal. Tak, jo. tak. No a, jo, a, on, a on tam přijede a řekne, prosím vás, tak takně neposílejte do prdele, nebudeme do toho správníky zbyteční hmm. náklady. Pojďme si sednout na kafe. Dokonce se nám stalo. Uh, s Honzou, že vlastně já jsem tam měl jeden podíl, který jsme fakt jako řešili půl roku tři čtvrtě roku. A byl tam spoluvlastník, bylo to v Chuchli, a spoluvlastník my jsme to koupili za 900 a spoluvlastník. Uh, nám říká, já se s váma budu soudit, vy jste firma, vy jste spekulanti, vy na to chcete jenom vydělat, jo, prostě nic, právníci a tak dále. A byl jsem z toho nešťastný, byl u mě Honza, Honza, a říká, jeden z mentoringu a říká, hele, já bych chtěl něco v kuchli a říkám, hele, mám tady tohle, ale je to takový složitější případ, vůbec se s náma nechce soudit, že se s náma chce jenom bavit. soudit, nechce se s náma vůbec hmm. bavit a je to fakt jako těžký. Můžu ti to nechat za jedna, dva. Tři kila jsem si tomu přihodil marži, hmm. on tam jel a na první schůzce jedna sedm na první schůzce, už to má prodaný, má peníze na účtě, změnilo mu to život. On říká, to je moje roka půl mzda, <coughs> co jsem <jim> tady udělal <coughs> takhle. A teďka ode mě koupil další věc, <coughs> kterou já jsem koupil za 500, prodal jsem mu za 1, 2 a on to udělal 2, půl, protože vedlejší barák se prodal za pět. No, takže, takže vlastně vy jste si tímhle vytvořili v podstatě odbytový kanál. Jo? Já myslím, a... že jsme vytvořili trh. Já tomu říkám cyklus likvidity. Mm, mm, mm. Jo. My jsme si zase, že jsem uh, svým způsobem by to nikdo nekupoval, kdyby nevěděl, co s tím, takže my mm. si to pak jako tvrdě odmakáme mm. a pověstní video z terénu, <laughs> jo, a do přes noc a, a, pak jsme to dali pryč, protože prostě. Uh... Počkej, to jsem, to, jsem, to jsem nezaznamenal. To co, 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 to bylo? No, my jsme jako takovou reality show jako z terénu, no. jsme dali jako první díl na YouTube no. a vybouchl lochu jo. A... A jako... to, jsou, to jsou ty helikoptéry. Ne, no, no, to ještě ne, to ještě ne. To, to ještě, ještě není. Helikoptéry budou za měsíc. No, no, no. Okay. no, no a... Já se bojím vejšek strašně. No, my taky to, no. To někdo píše. Marek Cifr. <laughs> Pánu, a moment, když, když, jako odbočíme, vy jste si něco udělali s Markem Cifrem, nebo proč, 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 píše, tohle? prostě. Tak ať přijede, vole, vyřídíme s to. <laughs> ty tak to mě dopít, ty vole. Počí, a, co, a co, píše jako, nebo roz, rozvoj to trošku. Hele, nevím, někdo mi poslal nějaký prinský nic. To je nic mě, a je, se, že je kulory spray. ale mám mega koule, jako, <laughs> takže v pohodě, jo. To je, ale to je pátá třída, to, to neřeším. Ale milé nesmysly, jo. Mně se líbí, jak každý na nás ukazuje, to jsou ti kontroverzní, ty to máš taky, ale všichni jdete ten biznis úplně stejný, všichni jste spekulanti, chcete vydělat, kupujete za málo, prodáváte za hodně a převlíkají, převlíkají se ty lidi za výkupčí, výpalčí. Hele, oni nejdřív říkají, že to je ském, pak teda co ském není, hmm. už na tom vydělávají, tak pak zkoušej, no tam se tlačí na, na ty spoluvlastníky a to jsou praktiky nekalí. Hele, hmm. my máme 14 000 obchodů, nemáme jediný trestního oznámení. Hmm. Jo, žádný lidi jsme nevystěhovali, nevyhazovali jsme z báraku nic, jo. Takže a, jako... a já řeknu ještě jednu věc, myslíš si, že někde na někoho tlačím? Hmm. Já. No. Jo, já mám karmu. Máme dokonce já eticky... karmu. No. Já pomáhám lidem prostě, jo, teď. Máme dokonce etický kodex tam, jo, prostě úplně, jo, jasně, jsou tam emoce, všechno, ale nikde to není tak, že někdo někomu vyhrožuje nebo ví vy, no. to, že hmm. ne, hmm. přijdeme, chcete se domluvit, nechcete, jo, a využívají toho lidi, jo, a paradoxně ty lidi, co hejtují nebo toho využívají, tak paradoxně ty lidi dělají to sami. jo, akorát, že si to píšou na mámu, na bráchu, na tátu, hmm. ono to je vidět v tom katastru, jo. Takže, Takže takhle, no. No, jakože prostě, hele. A tak pozor, jako zas nedělej, nedělej, nedělej ze sebe jako andílka, jako je to tvrdý biznis. Jako, to, to ale já říkám, jako... já to dělám i kvůli sobě, kvůli likviditě, mm. ale já jsem mm. si spočítal, že lepší, než to držet rok, tak to prodat mm. za den. Tak. Mm. A udělám to desetkrát, dvacetkrát, když mám ty lídy. A těch lídů je tolik, že jako jde vykoupit prostě jo, ale když, když, ještě se k tomu vrátíme, tak ty jsi říkal, že v průběhu jako hodin dokážeš jako speněžit ten podíl, ale mm. tím v podstatě jako přeneseš to řešení na někoho jiného. že no, tím kterým, jako... Kterým to pak řešíme ten rok? Ne? Jo, jo. A jak potom to trvá dlouho tomu, Hele, kdo za, si ho koupí od můžu, tebe? Může to uh, Strašně záleží. Může hmm. to být vyřešený taky rychle, může to být pár telefonátů, jedna schůzka, jeden dopis, ale jsou tam dvě ingredience. Někde samozřejmě, jak bych to řekl, uh, se s tím člověkem domluváš díl, hmm. jo, a druhá ingredience, my máme... I, ingred, <laughs> ingredience. Ingredience. My, my máme vlastně jako... Krásný vzorek, zhruba 150 lidí. A teď vidíš: uh, kdo jaký je. Mm. Někomu trvá ta akce prostě den. A mm. někomu ta akce trvá dva měsíce. Okay. Jo. Uh, spousta lidí. Jakoby, tam vidíš to akceschopnost, prostě. Mně mm. se mm. ti strašně líbí ten obrázek toho, jak jsou surfaři na pláži, hmm. mají takhle to surfový prkno a dívají se na tu obří vlnu a tam je ten surfař a říkají, co já bych chtěl surfovat. Hmm. Jo a to je přesně ono, jo, že třeba uh, včera jsem mentoroval do 11 a uh, většinou, o čem je ten mentoring? V Vám, mindsetu, o mindsetu. Tak, 90% mindset. 90% je hlava, hmm. 90% je hlava, protože my jsme se to fakt vydřeli z té ulice. Hmm to jako nám nemůže někdo jako odepřít. Fakt z minusu, z nuly a, a jde se nahoru. Jo, maximum úplně tady, ale, jo, ale se, taky, nejde se, taky, se nejde se, s tím se taky, taky, si myslím, že část toho tvýho příběhu je jako, jako na tom postavená, že jo? Tak ty jsi měl obecně jako velmi těžký to mládí. Teďka jako s obdivem, jo, jak vlastně se nebojíš jako sdílet ty fotky z toho, když jsi prostě, prostě ještě byl jako na tom piku nebo na čem to bylo a, a a teď prostě je to jinak, že? A myslím, si, my si, ještě, ještě, nebo, nebo, doufám, že jako, jako pánové, při, pánové, přijeli jste až v moc dobré náladě. Ne, jo, ale a víš, proč to Max si to ještě, maxi ještě udíral mouku pod nosem. Okay. Hele, uh, díky za sprchu upřejmě. Hele, uh, víš, proč to sdílím? Víš, proč jsem se rozhodl to před těma zhruba pěti lety začít sdílet? No, to mě zajímá. Protože uh, mi to pomohlo přijmout sám sebe. Okay. A protože jsem si řekl, že uh, chci být jako, byl bych vděčný za to, kdybych se stal inspirací pro miliony lidí, že to jde. Mm -hmm. Že prostě, i když se narodíš jako nejostřejší, uh, ne nejostřejší tuška v pětnácti. <laughs> tak ne nechtěl tě, říct nejtupější. <laughs> no já, tak, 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 tak já si mám srandu, jakože když ti třeba ten osud, osud jako nedá úplně super karty, mm -hmm. takže prostě tu hru můžeš změnit. A ono je to strašně kliše, jo. Ale, ale já to fakt žiju prostě. Hmm. A ta nálada, víš, o čem je ta nálada? To je o dopaminu. Hele, já minulý týden hmm. jsem, jsem, měl flip nákup 19, prodej 28, víš, o kterou nemoj to se jedná milionů. Měl jsem třeba 500 nákup, milion 200 prodej. Měl Budu, jsem jsem, budova kooperativy. Jo, měl jsem dva, nákup 280 tisíc prodej 1,9. Jo, a to je, to je dopamin. To, to každý musí bavit ten biznis, jo. Mm. Do, toho, do toho jedou srandovní videa naše, do toho jedou podcasty, pobavili jsem se měl s bombálkem. jedeme do Brna, bavíme se a tak dále. Já jsem spal 3 hodiny. Mladý mm. má rýmu, tak jsme k němu stávali, museli jsme ho odsávat, jo, tohle to, tamhle to. A, a šel, naceňoval jsem do půl jedné pak jsem šel spát a, a po čtvrtý jsem stával ale máš dopamin, protože tohle to je pár let, kdy máš možnost fakt jakoby vymáčknout z toho života ten maximum. Jo, a ne, že jako, jo, tak jsem už tohle viděl, tak tohle, ale teďka z toho fakt můžeme vymačkat úplně to, to, nejvíc a vytvořit obrovskou komunitu, ovládnout trh a to, ne, to už se ten musí vrátit za pět let. To už může být ale něco jiného. Líbí, se, se mi no risk, no story. no, ale jako co riskuješ? Je, hele, já jsem to teďka říkal na mindsetu, jako kupuješ barák nebo kupuješ podíl a každý se bojí, a co když mi to zůstane, a co já se tohle, to hmm. to, jo, a co jako se stane? Hmm. Jako od nás lidí, když si koupí podíl hmm. tak, a přijdou a řeknou, ty já potřebuji nutně peníze na něco jiného, tak my to třeba odkoupíme zpátky, anebo mm. to přeprodáme plus 10%. Na chvilku vás vyruším od poslechu. Československý nemovitostní podcast vzniká proto, aby mohl inspirovat, přinášet hodnotné rady a praktická doporučení. Abychom s vámi mohli sdílet zajímavé příběhy našich hostů bezplatně, naše fungování podporuje Československá nemovitostní skupina Viv Group. Skupina, která v České republice ve spolupráci s investory a bankovními institucemi nakupuje funkční nemovitosti a na Slovensku provádí rozsáhlý development na velkých stavebních parcelách. Pokud víte o zajímavém developerském projektu, chcete prodat svoji nemovitost, anebo jste investor, který přemýšlí nad stabilním zhodnocením svého kapitálu, podívejte se na stránky www.vivgroup.cz teď už se vracíme zpátky k rozhovoru. Užijte si zbytek podcastu. Jo, to... Ale pano, jak se, jak se vyrovnáváte s komentářema a spousta jakoby, lidí, když jsme, když jsme vlastně přidali storíčko, tak se na tohle ptalo, jak se vyrovnáváte s komentářema typu to, co dělají kluci, je neetický biznes. Kdo začne? Můžu já? Hm? jako toho teda to, <laughs> hele, já jsem horká hlava. Hmm. Je, jo, párkrát Juraj mě musel fakt jako klidnit, protože mě některý, jako mě nevadí, když někdo řekne, hmm. že jsem debil, nebo že, nevím, se mu nelíbí tetování, nebo že vypadám tohle hmm. a že jsem to, to mě vůbec nevadí, ale mě vadí třeba, že, že nám pomlouvají mentorovaný, hmm. že to jsou trupci hmm. a tak dále a tak dále, protože já vidím ty lidi, co do toho dávají, hmm. uh, i mě dá, dodávají energii, tak, to no. mě vadí hodně a hlavně vidím, že ten člověk tím hejtem, Samozřejmě chce ti vzít energii, ale tím hejtem oni vlastně, oni jsou boje, oni jsou vystrašený. Oni tím hejtem ukazují na sebe, že oni jsou neschopní. Jo? Já jsem vykupčí nemovitostí, pojďte se mnou dlouhodobě dělat, nemusíte hned flipovat, ale můj kamarád měl za 400 něco a prodal to za 650. Jo? Díky komu? Díky a nám. A tak snažíš se srazit majitela na třeba, to nejménější cenu, aby si udělal ten zisk, že to předá přeprodá... Uh... Investorovi. Jo, chápu třeba některý, který jo, dělají podcasty jako nebo nějaké hejty, jako byzárek, aby, se na tom, aby se na tom jako přiživili, aby si udělali svůj mentoring nebo svoje nějaké tady ty věci, to jako chápu, ale třeba vidíš to, ty nám to řekneš jak to je, řekneš, i nechal se inspirovat, jo, hmm. a prostě zajímá to a, a zajímáš se o to. Ale že to je neetický biznis, Kdybys do toho pak stoupil, ano, a viděl bys si, že jezdíme s baseballkama a s nějakýma, já nevím, vymáhačema a ty lidi hmm. se a tak dále, ale to tak není. Já mám kolikrát barák, že trefím barák s, s nějakým starým člověkem a já ten barák nechám být. Já mám vysoký hmm. vítě barák, d dvě třetiny nebo tři čtvrtiny. Dal jsem za ně třeba půl milionu a mám tam paní, která mě vždycky vynadá, má, sbírá papír, proto pí 12 000 měsíčně. Hmm. Jo. A já, já, já nemám to srdce, abych ji vyhodil, abych ji nějakým způsobem tak. vymáhal a tak dále. Ano, mě to tam nechám A co, ležet. co s tím budeš dělat? Nechám si to, tak nechám ji tam dožít neplatí jo, jo. nájem, ještě za ní platím tyhle ty věci, ale ona hele, já věřím to, že v karmati to pak vrátí. Mm -hmm. Jo, ona třeba si dožije ten život, jo, zanadává si na mě, jo, já tam nešikanuju, ne, ne, ne to a pak ten barák třeba prodám za 20. můžu, můžu. Můžeš, můžeš, můžeš se hlásit, se hlásit. Jura, Jura, děkuju, děkuju, děkuju pane profesore. Hele, uh, jak podle čeho hodnotí, že nebo jak ví, co reálně děláme? On, on jako se mnou byl v terénu, ten člověk, co píše ten komentář. A ví, jak já dělám business, po, po, a podle toho hodnotí, že to dělám na eticky. A co je etika? Etika je půjčovat lidem peníze, třeba? No ne, počkat, počkat, ale ty, ty lidi, jako Elive, já to říkám teď komuž jako veřejně, jo. ten do mě reálně zná Maxima. Ten, kdo se k nám dostane, dneska už je taky těžší, jo, protože těch lidí je strašně hmm. moc. Hmm. Energie jde do rodiny, a druhá rodina jsou eventoring teď už. Hmm. Jo, jako to je, je jako velká family. A jako já jsem za to strašně jako vděčný. A. A ten, kdo se k nám dostane, tak ví, jak ten biznis děláme. Mm. S nima jezdíme do terénu, učíme je, jak to děláme, máme podepsaný se všema uh, etický kodex jo? a prakticky podle toho se řídíme a tam jsou jasně pravidla, co se může a co mm. se nesmí. A další věc, mm, mm. tam, kde jsou velký peníze, ale jdou neeticky vést i potraviny. Mm. Jo, koupíš sneaker za 6 korun a prodáváš to za 25 a dvacet uh, přes uh, trvanlivost tam dáš prostě uh, cenovku. Hele, <laughs> ne, ne, počkej, je to, to úplně hele, hele, přijde na tebe jsi... člověk a řekne ti, mám barák, který má hodnotu 10 milionů, prodám ti ho za milion. Koupíš ho nebo ne? Koupíš, no. Koupí ho někdo z těch hejtrů? A nebo řekne, ne, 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 to má hodnotu 10, ka, dám ti 8. Každý ho koupí, každý ho koupí. Líbí se mi potom ty konsekvence, ty, hmm. ty, ty právní a legislativní konsekvence, když tohle jako uděláš. Hmm. A, a ty říkáš, že s tím jsi nikdy jako velký problém neměl. Teďka, teďka to je jako main téma. Jo. Neuměrný krácení. Uh, neuměrný krácení. Hmm. Ještě se k tomu dostaneme, ale prosím tě, vrátím se ještě k tomu hmm. Vyrajovi. Správná otázka, tak vlastně morálka je něco, co je nastavený plošně uh, ale v rámci společnosti. Ta etika, tak tu si každý tak. nastavuje sám. Hmm. A tak, pro, něk tak, pro někoho tak. etický může být uh, já nevím, když má hlad, tak jít prostě do, do, do večerky, tam si prostě ukrást mm -hmm. jako štangli salámu, protože mm -hmm. měl hlad a prostě jako přes jeho etiku to projde. Morálka no, v žádném případě, protože to je krádež. Jo? Okay. Mm -hmm. jo? Takže etika je prostě něco, co si nastavuje každý sám v sobě. A většina se prostě většina si myslím, že těch komentářů, když jsem si to i pročítal, vlastně i třeba pod vašima videáma tak, hmm. tak se opírá o to, že prostě nakupujete hodně pod cenou. Hele, já jsem si teďka vygooglil, co je etické chování. Hmm. Etické chování je takové chování, které je v souladu se všeobecně přijímanými a uznávanými soubory pravidel, slušnosti a chování v dané firmě, zemi, státu nebo společnosti. Je ovlivněno kulturní, kulturou okolního prostředí. Hmm. To je etika. Ha? Já hmm. jsem teďka poslouchal a přeposílal jsem Daniela Křetinského, který v jednom, v jednom rozhovoru uh, říká, že jeho biznis je kupovat uh, elektrárny vysoko pod, uh, reprodukční hodno, vysoko pod reprodukční hodnotou hmm. a ta reprodukční hodnota je třeba kolem 30-40 Je to morální, není to morální? Hmm. Hmm. Další hmm. ti dám, no. Uh, vyděláváš kolem 30 tisíc měsíčně, půjdeš do Kauflandu, kupuješ drahý nebo levný věci? Asi levný, že? <laughs> tak, to pojďme dál. <laughs> hele, za kolik pos, Poslední, poslední, jo, poslední, jo, jo, po, poslední, poslední point. Uh, za kolik se teďka půjčuje průměrně z procent? Je, teďka se půjčuje jako u bank? Normálně, ne, normálně. Jo, jako... u, u, banky, u banky si půjčíš třeba jako právnická osoba, třeba Pribor plus dvě, dvě a půl procenta. A u soukromého investora? U soukromého investora nebo třeba u nebankovky. Hmm. Tak pod 16 nejdeš. Po 16, hm? Tak, a teď si vím, že Tři, čtyři roky zpátky by si šel za notářem a řekl, že chceš, aby ti se psal notářský zápis s 16% úrokem, tak bys ti řekl, že se chváš a že to dělat nebude. Hmm. Když by nebyl tvůj ten notář. Hmm. Tak to je, to je, ta doba se posunula, že jo, teďka jako... A je to eticky nebo teďka, není? Já nevím, můj, můj, můj dobrý kamarád si vzal konto Koren za 18%. Já vím, a je to, je to eticky, a, je to eticky, a, a, před třema rokama by ti to, co odsoudili. Hmm. Hmm. jo. Tak protože tam se určuje nějaká běžná sazba na trhu, že jo? Jenomže ta se vyvíjí, no. Mm -hmm. ta tak se běžná vyvíjí. sazba u flipaře na výkup. Hele, minulý rok, já jsem to říkal už několik, prostě. hele, já už jsem to říkal několikrát, minulý rok, únor, březen, duben, byly tři měsíce, kdy nebyli kupci. Hmm. Na nic. Lidi prostě, bylo zavřený peněženky, tečka, nebyli kupci. Hmm. A teďka v té době si koupil něco za milion, co mělo hodnotu tři. Jo, ale nešlo to prodat. Hmm. A nám třeba volají lidi a řeknou, hele, má to hodnotu 3 miliony, chceme dva. My říkáme, dáváme jeden. A vy jste zloději tohle. V pohodě. My jsme vám to nabídli, protože máme obavy, co se bude dít na trhu. Zajděte si do realitek, ať vám za to nabídnou vaši cenu. I u celku. Oni chodili po realitkách, ne, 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 tohle nechceme, teďka nekupujeme, stop stav, nevykupujeme a tak dále, nebo milion. Pak přijdou, prodají vám to za milion a za rok když to zprocesujete, prodáte, musíte čekat ten rok, nevíte, co se bude stát, je, hmm. co se bude dít, je to spekulace, tak za rok, za rok e, přijde a řekne, hele, to bylo neuměrný krácení. A jak to zjistíme? Musíte to nacenit zpátky, ten znalec musí nacenit zpátky ty tři měsíce, kolik to mělo hodnotu. Mělo to tu tržní hodnotu 3 miliony, když to nešlo prodat. Jo. Jo, jo, jo. Jo. Je, to, je to složitá věc. Tak e, teď stane se někdy, že koupíš celek pod 50% jeho hodnoty. <laughs> Podle mě to je nedevální. Včera. a teď. A tady za mě jako začíná už potom ta zajímavá jako, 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 právní hra, protože tohle by se dalo už označit za lichevní jednání. Uh, a také to paušalizuješ. Cokoliv pod Kolik procent? Pod 50%. Cokoliv pod 50% je lichevní jednání teda. Jo? Ne, ne, ne to nepaušil, to nepoušil, jo, jo, jo. já, uh -huh. ale když by tě někdo zažaloval, že jo? A víš, co znamená lichva? Lichva neznamená, že to koupíš pod nějakou cenu. Hmm. znamená, že využiješ nějaký neznalosti. Tam musí být splněny nějaký tři podmínky, tak, že jo? Tak, tak, mm. tak, Musíš využít nějaké neznalosti, musí mm. to být v, v zásadním rozporu, mm. ale mm. zase je celek, a, a, a je celek. může mm. být polorozbožená chalupa, kterou nikdo nedokáže nacenit, nebo mm. ji naceníš na celou Nebo je tam věcný břemeno. Nebo je tam věcný břemeno, nebo tam někdo bydlí, mm. jo? Nebo tam jsou dva spolumajitele, nebo tam je nějaký dluh, nebo tam je něco, co se musí řešit, jo? Mm. Jako mm. Když, když to vezmu, hele, jsem vykupoval za 30% byty v Praze. Jo, já jsem bytu Václaváku jsem kupoval za 10%. Jo? Za 10%, za 10 ceny, tržní je. ceny. No. A každý mě tvrdil, uh, to je, nevím, 4 roky zpátky, každý mě tvrdil, že to v Praze se nedá nic kupovat. No, ale já jsem první týden hnedka trefil, myslím, že to bylo 7-8 bytů u Václaváku. S kamarádem hmm. jsme to uzavřeli a kupovali jsme to za 10 nebo 12% tržní ceny. To, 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 mi, to mi říkej, jako ty nemáš strach, když o tom takhle mluvíš, že se na tebe někdo zaměří. Hele, nemám, nemám jediný trestní oznámení na sebe, a nemáme jediný prohraný soud o neuměrný krácení. Vím, že teďka to strašně. Frčí, konkurenční firmy na tom prodělávají fakt jako hodně, protože tam mají nějaký mediace a tak dále. Spousta soudů prohrávají náklady a tak dále, ale fakt jako já mám to nohu, já jsem praktik. Já jsem praktik a já nejsem takový ten, je to napsaný v zákoně, tak je to takhle. Řekl to tamhle ten, tak je to takhle. Ne, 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 já si to chci vyzkoušet, hmm. jo, jestli to opravdu takhle je. Projít, ať si to projde soudem, já sklidně jedu, zeptám se někoho, zeptáš se policajta, zeptáš se soudce, zeptáš se, jak to teda je, co, jak to mám dělat. Ten trh se mění, byla tady válka, energetická krize a tak dále. Uh, energie, je, je, bylo to etický, ty energie, co se tady dělo? Hmm. Bylo, to Podstáte, etický, bylo, to etický, že tamhle uh, babičce přišel účet na 13 000? Nebylo, že jo? Když, když, když ceny na burze byly úplně jiný. Jo? Počkej, ale podle mě za to můžou ty flipaři. <laughs> tak chlapi, já potřebuji strašně na záchod. Jo, jo, vy si, věř si. Věř, se nebudeme povídat. A jsem... jenom, jenom na malou, jo, ale. <laughs> okay. Jo, takže, takže to, takže je to prostě, je to prostě, hele, je to o tom, že, uh, nevím, se jednou stalo, že uh, jedna paní soudkyně, <laughs> nebudu jmenovat, z Radce Králové. jsem, měl, jsem vykupoval dům s insolvenčního řízení, měl jsem tam nějakou pohledávku a kupoval jsem to za fakt málo. A ta paní soudkyně mě říká, no to není možný, teď to má hodnotu 3,5 milionu a vy to kupujete, ona už na tom soudě tady nedělá, řeknu, a bylo v ohledně insolvence, to není možné vy jste koupil pozamek pod tím, barák a kupujete to asi za 20% tržní ceny, to je strašná zlodějina. Já říkám, paní soudkyně, prostě, jo, lítal jsem kolem toho roka půl, byly tam s tím nějaký problémy, měl jsem v tom peníze, byl to nejistý výsledek a tak dále. A ona, no to je hrozný, to je hrozný. Odklepla mě to, Barák jsem získal. Počkej, co ti odklepla teď? Uh, prodej, prodej. Jo, že já jsem měl pozemek jo. pod barákem a, a kupoval a jsem oni, A na... oni, oni tě jako zažalovali za neuměný krácení. Ne, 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 já jsem to kupoval z insolvence. Jo, z insolvence, jo, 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 chápu, chápu. Ale kupoval jsem to za 20%, jo, a ona to viděla mm -hmm. jako v té souvislosti. A teď prostě já jsem to koupil, pak jsem to prodal samozřejmě ne úplně za 100%, ale za třeba 80%. Tak ale... počkej, ale nákup z insolvence, tak chápeš, tak to je, to je jako veřejná věc, jo, takže to no to, že, jo, to, že máš, to by se to podařilo. Ale když máš pozemek pod barákem, tak ten barák nikdo nechce koupit, jo. No jasně, Jo, je to tak, mm, jo, nikdo mm, si nekoupí mm. barák za plnou, že jo. Takže se tam nikdo moc nepřihlásil. Tak, ne? tak, přesně tak. To Takže to jsem dával nabídky, řízení. nabídky, nabídky až ještě to. No jasně. Ale ten point byl o tom, že ona mě teda strašně mě dala bídu. Hroznou, tu, jo, já jsem tam seděl, připravil jsem se jak malý školák. No a víš, jak to dopadlo? Hmm. O tři čtvrtě roku později, ta paní soudkyně si, uh, si koupila dům vlastně z insolvence za 30% ceny a za 30%, za 30 ceny a na soudě skončila. Sama si vykoupila ten dům. Takže to si, je o tom. Si, ty, ty si to naučil. Takže, ne, to je o tom, že ty lidi, oni některý totiž v tom mindsetu si myslí, mm. že jak to je možný. Jo, jo, Nejdřív řeknou, jak to je možné, to je přece není možný. Mm. Pak když si to zkusí, tak řeknou, já jsem vydělal miliony. Hmm. No a, a, když to, se tomu nedostanou, tak to začnou hejtit. Já jsem moralista, já ne, já 10%, no protože to neumějí. Jo, a poždá, mají takový ega. My, my, jsme, do toho trošku zabředli, jestli ještě jako vysvětlíš, co je to neuměrné krácení. Jo? Pro ty, kteří se dívají, nerozumí tomu. Juraj, ať taky vidějí, že tomu rozumí. Uh, počkej, <laughs> já to nemám tohle naučený. <laughs> je to matematika. A, a jasně, se neuměrný krácení je cokoliv, co koupíš za 50% jako tržní hodnoty, ne? Nesmí tam být víc než 50%. Když to přeprodáš? Ne, tam, no, Když koupíš za milion a prodáš za dva, no tak, tak, jasně, tak by to mělo to být neoměrný krácení. Měl bys maximálně prodat za milion a půl. Za milion a půl, nebo ideálně do milionu a půl. Uh, ono to ještě je ještě trošičku jinak. Ono to uh -huh. je, uh, jako by posuzují se subjektivní prvky, to znamená, že když to koupíš za 30% a níž, tak už je, by to mělo být neoměrný krácení, uh -huh. pokud uh, to samozřejmě ten člověk to namítne, jo? protože uh -huh. kde není žalobce, není souce. Mezi 30 a 60 je šedá zóna. Mm -hmm. kde se posuzují subjektivní. A cokoliv na 60 by mělo být v pohodě. Mm. Mm -hmm. Takže my jsme v pohodě. <laughs> no, a tak subjektivně, že jo? Subjektivně, no. No, a, a, a ne, ale je to úplně to stejné, jo? U neuměrného krácení taky, kde není žalobce, není soudce, i když to přeprodává, že jo? Na druhou stranu vím, že teďka jsou právní kanceláře, který přesně na tohle se specializují. Je to tak, je to tak? že si tahají data z katastru, že si ta data z katastru a zaměřují se na ty podezřelé obchody. Je to mm -hmm. tak, je to tak. Takže, takže ve výsledku ani ten. Na druhou stranu, jako... Já ti tady nemůžu říct jedno know-how, ale, no. ale... Já to nebudu říkat. Necháme může, to necháme může. do dalšího dílu. Ne, tohle fakt je, to je tečka jako... Takový... Je, to, je to delikátní? Není to ani delikátní, ale je to strašně drahý know-how. Hmm. to je Který my říkáme na workshopu, ale je to, je to know-how, který fakt jako, když to řeknu, CEO konkurenčním firmám ale tak všichni mají otevřený huby, takzvaně, jo? Takže mm -hmm. nechme to třeba do druhého dílu, jestli nás někdy pozveš ještě. <laughs> ale ale pak, pak si to řekneme po podcastu. Ok, to, to, ok, jo? ok. Tak, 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 no. Uh, no, to znamená, jenom jsem si chtěl říct, že to nemusí být úplně nutně ten původní majitel, který prostě si najde právníka, ten tam jako odhalí neuměrný krátce mm. a zaželuje tě, ale že to může být proaktivně ta advokátní kancelář, která osloví toho Daniela řekne, hele, já si tady vezmu nějaký kat, že jo, když, to, když, ti pomůžu vymoct nějaký peníze z toho. Zároveň většina tady těchto sporů se stejně potom jako vyřeší mimo soudně, Hele, mediace, ale taky je důležitá věc. Důležitá věc je taky, v jaký to byl době. Jo, ten člověk, spoustu lidí to nepodá kvůli tomu, že oni si řeknou, za prvý, hele, byl jsem blbej, hmm. jo, není to o tom, že nevědí, kolik je cena. Dozvědět se cenu své nemovitosti hmm. může každý. My třeba děláme i to, že řekneme, hele, ta nemovitost má hodnotu, ta podíl má hodnotu milion. Hmm. My to od vás kupujeme za 300 tisíc. Víte o tom? A oni mm -hmm. řeknou, jo, víme, no, ale my teďka máme jiný šéf, potřebujeme doplatit hypotéku a nám by zase něco, nám by zase něco jako spadlo a tak dále. Mm -hmm. A my jim to řekneme. A když to vědějí, tak tě nemůžou žalovat. Mm -hmm. Nebo můžou tě žalovat, ale už je to blbý. Jak budou u soudu vysvětlovat? To už je pak podvod na tebe. Když já ti řeknu, hele, já, ti, já, já od tebe koupím ten barák, který má hodnotu 10 milionů, koupím ho ale za 3, ale peníze máš dneska. Mm -hmm. Jo, a ty řekneš, dobře, já teda vím o tom, že to má hodnotu 10, prodám ti ho za 3, zaplatíš si, co potřebuješ a za hmm. rok se vrátíš, abych ti to měl vrátit, tak to je spíš podvod na mě, ne? Je to, no, tak jakože vždycky je dobrý tam mít nějaký třeba čestný prohlášení, že ten člověk jako si je vědomej. Jsou na to hmm. instrumenty, jsou na to instrumenty, ale není to o tom, že někomu něco podstrkáváš a že on to o tom neví. O tomhle jsou ty spory. Tak, tak. Jo? Hmm. Zároveň samozřejmě tam se pak posuzuje i nějaký mentální stav toho prodávajícího, že jo? To no, je... to určitě, to určitě. Já nevím, když na sobě má třeba exekučku. No prodávajícího. No i, teda i, kupujícího. I kupujícího. <laughs> jestli je to magor, vole, úplně. No, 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 no Ne, tak má Ale počkej, já ještě, ještě, ještě jednu věc musím říct, co mě úplně jako, a doufám, že to můžu říct teda, jo, když, tak, když tak tohle bude muset teda vystřihnout, ale když jsem byl u tebe na kanclu, tak to mě úplně dostalo. A já říkám, Maxime, jak ty naceňuješ ty nemovitosti? Jak určuješ tu, kupní cenu? Tu kupní cenu. <laughs> a za co, ty to, za co ty to kupuješ, jakou dáváš ty to nabídkou cenu a, a, a on říká normálně přes palec a, a já říkám, počkej, jak přes palec a on říká, no podívej se tady, má, tady mám takovou tabulku kam navolávalo to call centrum, že jo, se dívá teďka byt tady za 4 miliony, kolik to tak může mít hodnotu? 900? 1,2? <laughs> Hele. To je ulet. a hlavně prostě to já tomu vůbec nerozumím ty ani nevidíš fotky těch nemovitostí, když je kupuješ. Nikdy ne, no. Ne, podle mě skoro nikdy je nevidíš. Se Hele, je to, je to feeling. Já jsem, vem si, že jsem nacenil třeba 50 tisíc nemovitostí. Hmm. Co dělám všechno sám, každý den dvě, tři hodiny, každý den, hmm. x let, jo. Hmm. A jako to je, tohle to je s nadsázkou, mm, ale mm. jako fakt, když si otevřu tu mapu, tak já přibližně vím, některé domy si opakují, některé, já mám dobrou paměť, jo? takže posledních tisíc nebo to si si třeba pamatuju. Takže opravdu jako je to o, o, tom feelingu, ale první jsem taky otevíral katastr, znalecký posudky, tohle to A teďka prostě vidím, kolik to má metrů, jestli to má zahradu, jaká to je lokalita. Jo, ale když ti řeknu, že v Brně v Bohunicích půlko zahrady, že mě prodá 800 metrů, že mě prodají za 120 tisíc, koupíš to nebo ne? No, a musíš mít fotku nebo ne? Nemusíš, nemusíš, no, ale. Hmm. E, Pak ale máš pa lokality o, ty, ty, jo, pracuješ, no... ty pracuješ s tou tabulkou a hodně pracuješ s katastrem. Ale tam jde o to, že já, abych to nacenil, všechny ty lídy, tak já mám, když s tím strávím denně dvě až 3 hodiny, tak já mám na jedno nacenění 20 až 25 vteřin. Hmm. To znamená, že já nemám čas, jo, a obětuju třeba. 2-3%, že to třeba na ceně blbě, hmm. anebo dám takový diskont, aby se mi to jakoby rentovalo, ale já nemám na to čas, abych nad tím jakoby hloubš přemýšlel. Ono někdy to je dobře, jo? Hmm. protože já, já mám hmm. jakoby takovou dobrou vlastnost, že já se dokážu rychle rozhodovat. Jo, jo, já, jo, když já, máme já, porady, tak. tak máme hodinovou poradu a oni mi řeknou tohle, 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 tohle a hnedka se rozhoduju. Protože abych nad tím přemýšlel, tak to jsou většinou pak pochybnosti a tohle a pak to ve finále nekoupíš. Hmm. Jo? A důležitý v tomhle biznisu je, že. Každý člověk, co ty bys třeba koupil, tak já bych nekoupil. A co třeba bych koupil já, tak bys nekoupil ty. Hmm. Každý do toho dává nějaký srdce. Vzpomín, vzpomínám si na jeden byt a, a Maxim to ukazoval v té tabulce a říká: Královo pole v Brně, to je dobrá lokalita, nebo ne? <laughs> já vím, že nejlepší je Židenice. <laughs> Teď jsem tady podával podíl na činžáků v Židenicích. Ale ještě. No, tak klidně to ještě řekni. Ten... A co? Za 100 000, 30 000 Koupil bys to nebo ne? 30 No. čindžáků. 30 na v Židenicích. Hmm. Nevíš o tom nic? Za 100 000, bereš nebo ne? Beru. Dobrý ne. A viděl jsi mapu, viděl hmm. jsi posudek, viděl jsi katastr. I kdyby to mělo 100 m čtverečí, kdyby tam byly cykáni, tak ještě mi řekni, Juraj, jestli třeba. Vlastně i tu tvou jako největší expertizu, to, co já vnímám, a já třeba cold mám taky jako strašně rád, ty víš, mm -hmm. že jsme se tady o tom jako hodně krábavili, bavili, že já se v tom pořád jako trošku vyžívám, pořád si mm -hmm. volám ty cold cally, i když jako už nemám na to tolik času. Jestli pořád tady tu expertizu jako využíváš teď v tom biznesu? Jo. Nějak to rozbereš, ne? <laughs> ne. ne. Nebo to necháš takhle? Jenom, děkuji, jenom řeknu, víš, že seš Už Při nalovalávání investoru, ne? Tak se uh, jasně, hele, calling je tam neustále. Ne. Já, jsem jako, uh, hele, já jsem v podílech tady, Maxim je ve vesmíru a my jsme všichni pod ním. Okay. Celá republika. Děkuju, Celá... Já si to nemyslím, já si myslím, že mám spíš hodně štěstí. Ne, ale je to tak jako know-how. Já si nehraju na to, že vím o podíle všechno. To ne. Mm. Já se taky učím. Uh, několik podílů jsem udělal, desítky, ale prakticky, co se týče jako mý přidané hodnoty v tom biznesu, tak je určitě cold calling a obchodní dovednosti mindset a já mám hodně na starosti tu komunitu. Mm. Jo, já jsem takovej, já jsem se v tom hodně našel, jsem takový pečovatel. Mm. Ale fakt, jakože prostě, uh, hele, ono je to kolikrát terapie. Mm. Jako ale fakt, protože prostě ty lidi to jsou tak silný příběhy. Pro ně je to prostě úplně změna toho života, víš jak. A mm. už jenom to, že třeba, nechci, aby to znělo nějak nabubřel, ale jsou v naší přítomnosti a vidí, jak myslíme, jak jsme si to oba dva museli vybojovat, Takže, jak prostě se nezaměřujeme na to, jak to nejde, ale máme 99, 100%, 120% do toho, jak to jde, mm. tak uh, cold calling 100%, jo, když, nevím, tak uh... A ten cold calling, vlastně to máš 90% mindset, prostě. Mm, jo? Mm. Cold calling sám o sobě není těžký. Když umíš trochu mluvit, tak je to v pohodě. Když máš základní obchodní dovednosti, že máš nakoupit za a prodat za to, to dráž, mm. tak prostě ti to, tak ti to docela... Krát, ale, tohle... ale, ale nevzdávat to prostě, jo? Hele, Ale Hele, líbí se ti, jak volám já třeba? <laughs> jo, jo, jo. ale ke... <laughs> každý, každý, každý má svůj styl. A ten cold calling je o tom, že prostě Hele. Uh, já když jsem začal s cold callingem, tak mi říkali, cold calling nefunguje. Jo. Když jsem školil cold calling, tak mi říkali, cold calling nefunguje. A víš, co říkám? Hlavně ho nikdo nedělejte. Hmm. Ale já si myslím, že to spíš jako říkají lidi, kteří fakt tomu mají jako velkou averzi k tomu cold callingu. Já, ví, že se jako. <laughs> na to netroufnou. Ono to jako na tom začátku není příjemný, než to, než to vychytáš. Je to těžké. Jako je, to, je to o té kvantitě, já si vzpomínám, když jsem když jsem, volal s cold, když jsem začínal s cold callama, hmm. já jsem musel mít 200 spojených hovorů denně, jinak hmm. jsem nešel domů. Hmm. Jo? A prostě. Učil jsem se, víš, a pak jsem si psal jakoby do Excelu statistiku, co mi fungovalo, co mi nefungovalo. Teďka spousta obchodníků přichází s tím, napište nám nějaký call script. To je bulge, je Ty musíš, Ty musíš volat jako sám, musíš volat přirozeně, musí to být tvoje intonace hlasu a ten druhý tak musí vědět, že mu nevolají z call centra, ale že mu prostě volá někdo ale call -script, normální. Z se hodně lidí, tak ho nedat používám, pár lidem jsem ho napsal, ale za mě, jestli potřebuje člověk pomoc jako s těma bodama, tak mám vychytávku check. Check script, to je, vyslovit, uh, taká moje metoda, kdy si jako čtyři sdělení, které chci říct, jenom taky odrážky, mm -hmm. prostě. Zvládl jsem to. Uh, přesně, boom, a je to. Ale stejně, si v takový flow v tom telefonu, jo, že. Ale o telefonování bych se dokázal bavit hodiny. Mm. A uh, chci jenom říct jednu věc, uh, že ono je to fakt o tom, jako nevzdát se v tom cold callingu. Mm. Jo, když voláš mm. třeba na inzerci, Dneska chce každý srážet jako uh, nemovitosti po telefonu. Hele, za mě je to celkem easy. Hmm. To není žádná raketová věda, ale o to, jde o toto vydržet. Já taky můžu mít, budu volat pět dní, každý den tři hodiny a můžu čtyři dny mít mega na úspěch a v tom pátém dnu uh, srazím dvě nemovitosti o 30-40%. Hmm. Je to úspěch nebo prohra? Ale ještě možná, ještě možná jedna věc k tomu, e, pokud někdo říká, že to nefunguje, ten cold calling, tak si pravděpodobně ještě nenašel tu svou cestu. Jo? Protože, A nebo to ani neskusil? Protože, protože jako pokud to často. nefunguje, tak zkusil hmm. to třeba pětkrát, zjistil, hmm, že hmm. to nefunguje. No, oká, ale tak ono, to může být jako pravda, jo? takže trošku to změníš. Pokud to nefunguje, tak to trochu změním, aby to fungovalo. Že jo? Ja, tak podíly taky nefungují. Ale <laughs> ještě, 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 ještě jednu věc k tomu řeknu, ono u toho chce být takový dítě, který se učí chodit. Jo? Jo. jo, že prostě taky to, prostě to vidím na synovi, taky to nevzdal, jako když mu to na začátku nešlo, tak ti nebudu chodit, jako tak prostě takhle ručičky, jako by zkoušel to do té doby, nepřemýšlel nad tím, jako že tam může být ten neúspěch. Mm. Víš jak? a v mm. tom cold callingu chce být trošičku takovej, takový crazy. Víš, jako, že na, na, sebe, jako, jo? prostě nebrat si to. Ty lidi um, neříkají nic proti tobě. Oni tě neznají, já, to není já. na tebe osobní, jo? a to je tam to nejtěžší. No. Tam, jako, potom, když si člověk uvědomí vyrovnat s tím odmítnutím, je potom jako velmi lehký. Je to tak na diskotéce v 19. To, no, protože, protože prostě, když to jako... Když to zavoláš, ten člověk to odmítne, ok, mám Vždyť připravenou jako a haldu dalších prostě čísel, jdu dál, nedá se nic tak, dělat. Tak, tak, já si myslím, že kdyby, kdyby jako se chlapi nebáli té konfrontace, tak mají za svůj život mnohem víc sexu. <laughs> <laughs> jo, určitě. já mě napadá takový jeden vtip, můžu, můžu, vtip? No. <laughs> hele, hele, večírek, tohle, tamhle to a jeden takový kluk nesmělej si vybere holku a teď říká, tak, tak holka, tak, chci jí oslovit, tak co jí mám říct? Jo? Ne, teďka vidí, ona odchází na záchod, zašla na záchod, tak on se postaví před záchod a tak co, tak jak se máš? Nebo hm, to je blbý. Hm, jak se jmenuješ? A teďka ona vychází a on úplně překvapený a sralas? <laughs> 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 Ale tak v náladě. Uh, já bych tedy rád něco oznámil, hele. Ok, ok. Uh... Mochran, ty jsi se mi dělal s prdel. Jako, ne, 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 není to to, že se ženská žena. <laughs> <laughs> neboj, neboj, neboj. neboj. Ne, <laughs> to ne, nevyzrazuj to, díky, to. Díky, díky, začátek. <laughs> Hele, uh, v pátek skončím kolem pátý šestý, jdu se projít jako do Prahy, do centra, na je sms -ka. Jsem si ji přečetl a říkám, to si děláš prdelochu. Jsem dostal pozvánku na 20-letý výročí souboje Titánu do Plzně. Což <laughs> je jedna z nejstar nejstarších bojových organizací v České republice? Jako Sirius. Takže 23. listopadu 2024 jsou titánů a Judai Sutoris jako jeden jako z hlavních bojovníků. Ještě nem dopůjde proti mně? Kickbox podle pra pravidel K1. Ring tisíc lidí a stream do celé republiky. Kámu. Takže já začínám od příštího týdne vole, Kempy. A <laughs> ty oči? a ty mega úle A žádný kleč, žádný jako jo, žádný celebritování. Poštářová jako. bitva ne? <hý> Tam byl nějaký vole poloprofí gochu a Takže přátelé, začíná uh, cesta bojovníka pravýho ryzího. Borcovi Markovi uh, jsem volal, říkám, jestli to není nějaký omyl nebo něco. On říkal, <hým> na, že ne, že jako mega za příběh, že vám sebe bojovníka a že mě a jako regulárně jako, jako zve, že jsem pozvaný, Ty že to je oficiální pozvánka. Tak říkám, hele, dobrý, dej mi týden na rozmyšlenou. Za hodinu jsem volal, že do toho jdu. Takže Ty přátelé, a, začíná pravá cesta bojovníka. Husty, husty, husty. 20, 20. Hale, já, jsem si listopadu. já, si myslel, já si myslel, že když o tom začal mluvit, že, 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 to, že, to, třeba bude, já nevím, že tě pozval jako moderátora, jo, nebo něco takového. Ne jako, ne jako do ringu. Takže jdeme na to, no. Ty vado. A nevíš, jo, proti komu budeš, budeš stát? Ne, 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 fucking mindset a chci vyhrát. Mm. Ty, ale víš, že ten tvůj obličej tě trošku živí, že jo? <laughs> Vidíš to? Pro mě základní pozice v celém životě Odceňování. Chlap musí mít okay, okay, Tak, a ty víš, jak jsem pojizvený. <laughs> Hele, respekt, respekt, no. Jako, jako, je to výzva teda. A ty, no. jsi, ty, jsi, někdy jako bojoval, nebo nebojoval? Hele, v 21 chvilku, pak hmm. uh, to bylo pár měsíců, a, ale jinak zápasy neměl žádný. Mně přišel ten dotazník, jako kolik jsem dal K.O.ček, v jakých sportech a tak říkám, velká nula přes všechno. <laughs> a, a, teď jako trošičku jako hobík, no, ale jako dám se do toho pořádně a udělám maximum pro to, abych vyhrál a neudělal a neudělal ostudu svému jménu a bude to i pro tátu trochu, takže... Ne, ty to vyhraješ. Ne, yes, udělám to... všechno pro to. Já to vyhraješ. Slyšeli jste Konora McGregora, jo, jak jo. tam mluví, jak tam jí a říká, Schoseldo, chtěl bych mu dát tři kola, ale nejde já to, sejmu ho v prvním, ale nejde to. <laughs> <laughs> chci do pokoru, ale ne, jako vyhraju, vím to, vím to. Jo, takže jako to u Karlo uvidíme, uvidíme potom Juraje se i v Clash of the Stars. To já nevím. Jako, jako... Je dí, že by ho vyzval Libor Váka. <laughs> ne, ne, ne. Uh, hele, je, je to to, je to jakoby ta cesta i pro mě, uh, pak vlastně chystám repový album, už se jo, jsem viděl. Uh, dva tracky, takže květen, červen to vyjde, uh, připravujeme dva videoklipy a ty jsi slyšel track, co na něj ty říkáš? jo, jako hustý, fakt jako dobrý. Jo? No, já jsem si říkal, to je on ti to pustil teďka po cestě, jsme to voholili v autě, tam docela dobrou muziku. A ty jo, hustý. To, tak to mi ještě pustíte po podcastu. Můžu? No, no. Hele, Mimochodem, ještě, ještě mi odpověz na tu otázku. Kdyby přišla pozvánka z Clash of the Stars, tak ano. to? Jo, ale musí to být jako, ne jako pro srandu, jako fackování, ale regulární jako zápas. Šel bych do toho hned. Já mám nabídku. Je, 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 je nějaký soupeř, který bys chtěl vyzvat? <laughs> <laughs> Dneska se dívej, bude vydávat video, Juraj, tak tam možná tady, když to bude venku, pojďte se na YouTube, Juraj, jsou tady show a jsou tam debelní keci flipařů a pak debelní keci realitních makléřů a spekulantů. Takže hele, a vyloženě takhle... Úplně, úplně, úplně nemám, úplně nemám. Jo, není, jo. není někdo. počkej, když jsi... jsme se bavili v autě a ty jsi říkal, že když, bys, bys ho potkal, takže bys, mu, bys ho napálil. To tady já, já říkám... říkám, ne, jo, jasně, jasně. <laughs> ja? okay, já. jsem, okay. já jsem, já jsem, já jsem to tam, hele. A já a, jsem díle, ten nevyrovnaný. Ne, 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 dívej, dívej, dívej. nevadí býv. Hmm. Jo, prostě nějaká kontroverze na tom, vidíš to, že najednou, hele, všem šly sledovanosti nahoru. Řekne slovo flip, řekne slovo podíly. Podíly a jakoby, jo, jako, no, Suteris, maxim. Jo. Ale obecně, já si myslím, že jako nemovitosti prakticky. Jo, jo, ale, ale to je v pohodě. Co myslíš jako nemovitosti? Když tak... jsi se mluví o nemovitostech. Jasně. Ne, dívej, dívej, já, jako já to vnímám taky. Já to pak si že... no. Pro mě, já, já to jenom mm. teda do toho skočím, že ze strany nemovitostních investorů začal být mnohem větší zájem. A to není jenom no. o podíly, to je, to je obecně prostě o A je tom, to díky našemu hypeu? nevím jestli jenom, mm -hmm. určitě ne jako ne, určitě ne, jako ne, jenom, ne, no, jesně, ale ne. určitě jako spoustě lidem jste v tom jako otevřeli oči, jo, že hele neexistuje tady jenom jako a Amundi, Jasně. ale prostě jsou i jiný instrumenty, který ti reálně můžou vydělat třeba na 10% ročně. Hele a proč nás teda hejtujou, když jsme tam jako trošičku podpořili ten hype a všichni teda, s čem se teda daří, mají větší mm -hmm. prodej a tak dále. Proč nás teda hejtujou, Kubo? Co si myslíš ty a co si myslíš ty, urej? Nebo či, musíme ještě nechat tu je? A já nevím, už ty a, ne, tě, o to vlákno. Dobře. Jako uh, beef je dobrý. Mm. Jo, já jsem ve 14, v 15 letech byl rapper, když jsem začínal vlastně. Teď mm. jsem dal track po 22 letech ve studiu o víkendu. Mm. Uh, s tím, že beef, battle, taky to pošťuchování jako, jo, jako dva týmy proti sobě a takhle, je vždycky normální. To sami jako děláme v těch podcastech. Uh, co je za hranou uh, věci na rodinu? Mm, jo, mm. jeden člověk to rozjel a, a toho bych kyně vyzval, ale si to, to, myslím, že by se zesral, jenom bych, jo, to jako jenom, jenom, bych o tom natočil Rilsko. Nech si říct, jo, ja, to jméno. Uh, já myslím, že to každý domyslí, jakoby, no, v pohodě. <laughs> to, <je> to boost. <laughs> ne, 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 v pohodě. Ono jich je víc. ono jich je víc, některý mm. jsou víc exponovaný, některý míň. A to nechce říct ne kvůli tomu, ale kvůli tomu, aby mu nedělal reklamu. Že, tak, spíš. přesně tak. No s tím, že, hele, uh, teď sledujte cestu bojovníka Juraje Sutorice do ringu na souboji Titánů do Plzně, 20leté výročí nejstarší bojové organizace u nás, která má mega jméno. Začín... Byli tam třeba zápasníci jako uh, ten Muradov, který je teď v UFC a tak dále. To není žádný, hmm. žádná jako. Hmm. On to organizuje Mayer, myslím. Uh, Marek uh, Strapmatu, Marek, pardon, pardon. Uh, Marek Keigl. Jo, jo. jo. Ale chlapě, odpovíme si velký, si teda, velký. proč teda ty hejty? Nebo já bych chtěl no, znát váš názor. Je, teda. Já teda ještě možná se jako zeptám na tu stejnou otázku, ale proč když jste dvě velké firmy na trhu, ME Estate a ViaGem, tak proč je tam nějaký jako mezi váma souboj? On to mi co, je? Tak jsou tam nějaký narážky a tak. Taky pošťuchování, ne? No, pff. víš, to mě, to, to mě třeba jako překvapuje. Myslíš si, že je to jako skrz odkrývání toho know-how, nebo, nebo čím to je? Já vím. Tak jo. Tak já, já myslím si myslím, že to je jako takový jakože o tu exponovanost. Hmm. Jo, že prostě říct něco v podcastu musíš, hmm. jo, a prakticky třeba pán z Vegema, já ho neznám, ale myslím si, že o nás jako nemluví špatně, ne? Ani ne. Na mě to, jak to jako by no. úplně jako nepřijde. Jo, no jako, jako že... Teďka akorát v tom poslední tam něco jako zmiňoval. Ale asi... A tak jsi rozjet, já a to, chápu. To bu... Je to, to jaký býv, asi... Jako, víš, no, jako že to... On jako, že by neškolil a pak jako, že za 100 milionů by někomu poradil. Tak... To víš, be... že, hele, když mám pět, pět, pět desetimilionových mentoringů, kdo by si nešák pro ty peníze? Kdo hmm. by nechtěl 10 milionů za roční mentoring? Ale, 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 my si to fakt odmakáme. Hmm. Ale kdo by, to nechtěl? Kdo by to nechtěl? Jo. Kdyby ti někdo nabídl, hele, 10 milionů za rok, škol dal bys mu ten čas? Určitě, no. no. a teďka, a teďka. Ale jo, to jo. No, uh, oka. Mám tady otázku od mé partnerky. Mhm. Jste neodpověděli na moji otázku? Ani jeden. Ty, ty. No. Tak se to ještě no. Počkej, ty hejty. Ale já, to už, já už tomu tvůj... nechci tolik věnovat jako ale, ale jenom tvůj Nejtu, názor mě zajímá, tvůj názor mě zajímá. Můj, můj, názor jako proč je na vás kritika? Ty vole, tak protože se dotýkáš témat, který jako m, v těch lidech hrozně rezonují, jo. Vem si, že Juraj udělal, udělal reklamu, kde začíná kde začíná jako ta reklama typu opuste krysí závod, nepracujte od 8 do 4, prostě pojďte konečně vydělávat peníze, víš co, a ty lidi, kteří na to mají ten náboj, který prostě tohle dělají, jo, tuhle práci a jsou tam jakoby i tím mindsetem jsou tam jako zastakovaní, tak najednou prostě jako toho Juraje vidí hrozně... Hmm, jako troufnu si říct, až jako, že v negativním světle, jo? protože hmm. si řeknou, hele, kdyby to, nebylo tak, kdyby to bylo tak jednoduchý, ty blbečku, tak už jsem to dávno udělal. Hmm. Může k tomu něco říct? Je to marketing si vyprodat uh, Ellen za 14. Ale já milionů. tomu rozumím. <laughs> já tomu rozumím, že je to market. Já jsem pochopil i tu sérii těch videí, jako mě to je úplně ale jasný. Dětile, dětile. Ale, jale, chá ale chápeš, ale lidi tě neznají třeba. Ale to je v pohodě. Tak pohodě. Proto, proto je jo, tam nějaká jo. jako Ale čtou no, všichni taky a to tam říkám Byr. o tom krizím závodě a všichni říkají, to je moje oblíbená knížka. Kiyosaki bohatý táta, jo, a pak najednou, no to ne, to jak to je v Čechách, tak to ne, ale Kiyosaki tak to jo. Berte si hypotéky, Ale to je jednoduchý, dívej. Počkej, ty mi Ne, ne, mám tady. Jo, <laughs> uh, začínáme mít jako velkou sledovanost. ohromnou. Jo, jenom na reelskách třeba milion a půl týdně, hmm. jo. To už jako, a je jenom jedna platforma. Pak máš YouTube, TikTok, tam ani nechodím a taky tam už jako jsou tisíce. Uh, Spotify, prostě všude skáču a ale je to na ten realitní workshop století, jinak reklamu neděláme. Podcasty čtvrtý rok, přes přesáhneme asi 130 rozhovorů, jo. A když máš názor a řekneš ho, tak uh, vlastně jako polarizuješ tu společnost. Jo? Mm. Prostě jedna to přijímá, druhá to nepřijímá a vůbec neřeší. A pak jsou lidi prostě, kterých který, který se, se to třeba dotýká a řeší to. Uh, to, je jasný. to je jasný. To máš jak oblíbený tým a někdo je schopen se kvůli jo, tomu jo, pod, jo. podvat. Já jsem s tím úplně v pohodě. Uh, někdy to jde za hranu. Mm jo, já ke mně se to už ani nedostane, jako by, jo, já jsem... Čteš ty komentáře pod těmi videama? Už, jako je to ná, náhodně. Četl jsem v začátku, ale teď už je to tolik, to jsou stovky mm -hmm. komentářů. Víš, jako že třeba, já když jdu na Gmail a teď tam máš ty promo akce nebo ne, ne, sociální sítě, tak třeba já z YouTube, my tam každý den skáče třeba, nevím, těch 50 videí a třeba děláme, dělám přes 70 flipů týdne, nebo jak to bylo, nebo denně, nebo měsíčně, u toho videa z října, tak tam mám každý den třeba 30-40 komentářů. Hmm. To nečteš. Jenom hmm. třeba když jdu na YouTube, tak něco na mě vyskočí. Hele, ale vonor rosteš. Víš, hmm. jakože hmm. já jsem třeba... Hate is great. Hate is great, prostě, jak říká, <laughs> tady má to, máš chlupa, a bavím se s celebritama, jo, který nás kontaktují, chodí, chodíme s na kafe, který má jako milionový jako views a uh, jsou třeba s tou publicitou třeba o pár let před náma a nad tím potom přemýšlíš úplně jinak, ono je to součást, samozřejmě nejsem vzhledu, mm. ale na druhou stranu pořád mi to dává smysl, nám to dává smysl, že je tam z 80-90 ta hodnota mm. Mm. a ta inspirace a jako já tomu moc na tisítě nedávám, jo? ale to jsou jako stovky zpráv, fakt jako stovky, já mám člověka, který mi řeší jenom mail, Hmm. Spravuješ si pořád svoje sociální sítě? Uh, částečně. Fakt jsem tam já, ale jakoby, tak už jako na to mám tým, že jo. Jako, má, že... Má, na, má, na, ty tvoje sítě přístupy někdo jiný, jo? Jo, jo, tak jo. to je taky know-how. No. He, hej, hej, tři. Uh, jo, já budu mít jako třeba v tom týmu na ten content, co myslím třeba 10 lidí, třeba do dvou let. Jo, vlastně, že prostě, prostě, to bude. Ale jako... utíká nám energie, jdeme od hejtu do prde, jo, jo, já jsem to myslím že, mal, Jo, cítím to taky, no. Otázka od přítelkyně, no, prosím, brum, brum, brum. tě, prosím tě, ptala se, jestli už našel tu zelenou bir birkinku. <laughs> Ty, jo, problém, strašný. strašný problém. problém. Psalo mě spoustu lidí, chci originál. Uh, jeden, jeden teda děkuju, teď nevím jméno, ale děkuju moc za tip, jak to sehnat přímo fermé, jo. Lítali jsme i po Dubaji, ale tam to Erme, to úplně, tam byla fronta, to bylo no a šílený. Jaký je ten typ? Ty, já to nemůžu říct. Ty. Ale nedělej, můžeš. <laughs> ty, můžeš. já nevím, abych se musel ptát, jestli můžu, no. Tak nějaký datum, v nějaký datum, když se přijde do Erme, tak si tu Birkinku můžeš objednat. Jo. Hm. Nějaký datum. jeden nějakou, den v roce, jo? Jeden den v měsíci. Ježiš, to jeden den je je v měsíci. jo, Nebo... No, no, jo, on, no. to, on to zmiňoval v jednom podcastu, mm -hmm, že mm. vlastně pro přítelkyni kupuje. Jako, to vím, to vím. A to, to je, jaká kupuje, jako kupuje kabelky. To Top, no. a mají to třeba, všichni Nikimináš a přichází to za jedničku, ne? Ta kabelka. No minimálně, no, třeba jedna, dva, jedna, pět podle toho, ale jsou i třeba za deset milionů. Ale jsou, in, jsou investiční kabelky? Hmm, jsou, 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 I boty, hele, já jsem si koupil boty, teďka za 200 padé, eh, Virgil Blo Bloch eh, a, hele, a eh, tady jsem koukal v Čechách, že se Jokou. to pohybuje, no, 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 270, 290, jeli jsme do Dubaje a tam byla taková galerie s botama do Dubaj Mallu a v Dubaj Mallu jsem tam přišel, bavím, se tam s prodavačkou a říkám, je, tady ty boty mám a ona, jo, jo, tak tyhle stojí tolik a tolik. A říkám, cože, 600, a, to jako i vykupujete. No, no, i vykoupíme. Tak co, tak odešel bosky, Čet... nebo co? No ne, že bych si mohl flipnout první boty, že jo? právě. že mám tady aspoň nějaký nazouváky, abych neodcházel. Ale, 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 vidíš to, jo, tady to, proda... to koupí za 200 50. můžeš to možná prodat za 290 a tam to prodáš za 600, protože tam je Hezky. mraky rusů, je tam mraky peněz hmm. a hmm. I, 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 to zboží tam je prostě úplně jiný než tady. tady tam koupíš věci, které tady třeba ani nedojdou a koupíš je s 20% ještě navýšením, protože tam je větší poptávka. Ty a boty za čtvrt milionu. Já je mám na Instagramu, tak se mě to ani nevolajkoval, tak jsem tam podíval, já je tam dával. Hmm. Oni mi napsali kluci, píšem jako víc lidí s tady tím hmm. luxusním zbožím nebo obrazy umění, napsali mě kluci, že mají tady ten model, ještě mi nabízeli nějaký uh, tašky a mně se to líbilo, já jsem chtěl nějaký právě takovýhle tenisky, tak to, tak za mnou byli, prodali a co, mě to. co to je za značku? Uh, je to Louis Vuitton Nike spolupráce. Okay. A je okay. to vlastně od návrháře, který. A to nejsou tyhle, jo? Ne, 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 to od návrháře, který už zemřel, Aha. jo, a tak to má takovou hodnotu, no? To je, to je mazec. Zjímavý, jo, zajímavý, no. To je mazec. Ale v posledním podcastu, když jste <coughs> tady u mě byli, Jureji, tak jsem se ptal na otázku, jak důležitý jsou v životě peníze. <coughs> a ty jsi na to měl jako odpověď, která se chytla, jako z toho se chytlo takový trošku jako virál, z té <coughs> odpovědi. A zajímá mě, jestli od té doby se něco změnilo. A ta stejná otázka mě zajímá potom i u Maxe. Hele, já ti řeknu jednu věc. Samozřejmě jako peníze jsou fajn, ale není to všechno. Já to fakt tak mám, jo. Jakože kdyby cokoliv, tak vlastně je nejcennější ta rodina pro mě. Jako, jo, že prostě a, ten, a ten mindset, jako říkám to na rovinu, kdyby mě někdo nabídl 100 milionů nebo mindset, tak jasně, ale beru, beru ten mindset, jo. Mm -hmm. A zatím si prostě stojím. Uh, baví mě vydávat peníze, je to samozřejmě ma mazec, ale já nevím, já to mám tak jako napůl. No. Já, tak ty mě, Tak ty mě znáš, já jsem taky bohem v tom, jakože prostě ty říkáš, že jsem škrt, jasně, jo, tak prostě já, jako, já jsem to strašně dlouho musel škrtit, ty peníze. Mm. Prostě jsem strašně dlouho neměl. Bylo těžký se dostat prostě z drog, splatit dluhy, být poslušný občan, tohle, tohle. A, a ty návyky jsou, že jo, a bojím se pouštět teď peníze a takhle. To mi třeba určitě maxim, jo, abych tak stoužívej prostě. Jo, mm. je to energie. Mm. Je, jasně. A, ale je to takový jako, pro mě ty peníze vlastně... Uh, jsou i takový úkol. Mm. Maxim? Jo, takhle. <laughs> Hele, já jsem takový, že jako jasně, peníze nejsou všechno. Na druhou stranu, každý má svoji cenu. Každý mm. má svoji cenu. Jsme se o tom bavili. Každý mm. má svoji cenu. A úplně si důležitá věc, že ono většinou lidi, jak to, jak to jako říct, on nesmíš když chceš ty peníze vydělat, tak se nesmíš zaměřit na to, že chceš ty peníze. Hmm. To je ono. To je přesně ono. Jo? Jo, když když prostě... to znamená to znamená není tím cílem, třeba 100 000 měsíčně, jo? Ten cíl si dát můžeš, ale to je nesmíš, jako nesmíš se hmm. na to zaměřit, jo? Musíš dělat, musíš musíš si to vizualizovat a musíš a ono vlastně to tělo i to podvědomí dělá to, aby k tomu cíli došlo. Mm -hmm. jo, a dělá ty kroky, který si ani neuvědomuješ, jo, mm -hmm. to je ta síla ty, ty vizualizace, jo, ale já třeba, já jsem v tomhle tom, jakoby ty peníze jsou pro mě taky jako nejsou důležitý, jako za peníze jak ve vlku z Wall Street, jo? za peníze si koupíš, můžeš sponzorovat puštíka, no jo? nebo můžeš dát nějaký dar, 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 na bezdomovce nebo na, na, nějakou charitu, můžeš s tím strašně moc věcí ovlivňovat. A nebo si můžeš koupit lidi potáhat ze toho na terč. Ale je to energie, je to energie. <laughs> Zkus si někdy prodat nějakou nemovitost nebo nějakou tvoji investici a dát si to na účet. A, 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 sleduj ty, ty rozdílný pocity, jaký budeš mít, jestli budeš mít obrovskou rezervu, a nevím, budeš mít tam účet 10, 100 milionů, anebo budeš mít třeba 500 korun nebo 10 tisíc. A sleduj hmm. ty emoce, co s tobě budou rezonovat, jo. Je to úplně o něčem jiném. Je to tak nebo ne? Jo, určitě přesně a, tak. A to samý s Kaškajem, jo. Juraj Kaškaj, hmm. Bavorák Kaškaj, Bavorák. Já si teda nechám Kaškaje, bylo jeden, než si koupil Bavoráka, koupil si Bavoráka a měl slzy ve očích a říkal wow. A hmm. teďka jsem mu říkal, co kdyby si zpátky přesedl z Bavoráka do Kaškaje. A, já, a já, v tom, já v tom lambu říkám. Mm. No ale, ale, ale peníze nejsou všechno. Ne, ale, ale dívej, no jasně, ale, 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 uh, kdyby byla ta situace, hmm. dolů se tady vždycky blbě, jo, ale to už znám. A no to jasně, jsme, no jasně. O to jsme se tak bavili. Vím, že bych to zvádl a vlastně můj mentální stav a štěstí by neovlivňovalo to, že bych třeba musel prodat bovodáka, kdyby cokoliv, hmm. a, a šel bych do Kaške, já bych šel i, i do toho autobusu. Já bych, si dal, já bych si dal takhle makinu a udělal bych takový repový album o tom prostě, ne, ale je to o tom. Moj, můj, moje štěstí, byl jsem šťastný, když jsme se potkali? No, byl jsi hladový. No, jakoby, to je přesně to, co ale jsem ti říkal Já, na já začátku. teda upřímně řeknu, že když my jsme se potkali spolu hmm. poprvé, tak už v ten moment jako z tebe šla velká energie a byl spodle podle mě šťastný, si myslím. No, a to si jako neměl ještě tolik peněz. A i na začátku. Jako ten, byl... ten, ten mentoring na ten cold calling nebyl zadarmo, ale... <laughs> Hele, lepší je být nešťastný s penězma než bez peněz. A lepší je být uh, šťastný s penězma než bez peněz. Tak, ale moje štěstí a můj mentální stav neovlivňuje to, jestli mám nebo nemám peníze. Já jsem okay. před uh, 13 let jsme s Anetkou, tak před... 12 lety jsem začal řešit jako hodně tu závislost. A už jsem splácel a tak jako dále, ale řekl jsem si: já nechci být nešťastný jako několik let. Já jsem se hmm, naučil být hmm, šťastný hmm, v té hmm. době, jo. Takže, takže tak. Hmm. no. Je tady ještě jedna taková jakoby otázka. Hmm, to je takový jako syndrom bohatého chudého podnikatele, kdy ta firma mu roste, hmm. jo, multiplikou se ty investice, multiplikou se ty majetky v té firmě, ale ten podnikatel se vyplácí. 30 měsíčně. Hmm. Jo? Jak jste to měli vy, nebo jak se na to vůbec jako díváte vy, kolik z té firmy třeba procentuálně si jako vybírá toho zisku, kolik nechávat vevnitř, kumulovat? Co začít? Jo, ty... Protože vím, že i, i, ty jsi měl tady tuhle polemiku, podle mě, když jsi skupoval třeba to auto, ne? Hmm. No, když to asi je na firmu. Hmm, no, no, a tak no tam taky... řešil dva měsíce leasing, pak mu říkám, ty, ty, ty si ten koupíš cash, ne? Mě to jako uráželo už potom, no, tak ja. jsem to koupil <laughs> za cash, no. Ale, ale uh, hele, uh, jsou to dvě rozdílné věci. Co se týče Suteris Invest, hmm. tak tam prakticky jako nemám ambice si úplně jako vybírat peníze, ale spíš tam nahromadit prostě bohatství, mm -hmm. jo. A co se týče firmy, která je vzdělávací a zajišťuje, zajišťuje mentoring, tak ono se to nezdá. To je to flipování nemovitosti se SRO. SRO, přesně já, já. tak. Ono se to nezdá, ale na úspěch lidí v mentoringu pracuje desítky lidí. Mm. Jo? Ať už jako u Maxima, tak samozřejmě jako jakoby v, tom, v tom mým týmu, když jsme jako společný tým, ale tým, který mám na starosti, takže uh, jsou tam poměrně vysoké náklady, Ona to mm, taky není mm. prdel, a prakticky mm, jako já se spíš zaměřuju na to, jak vydělávat víc peněz, než jako, že bych to naprosto je, je tajemství, Je tajemství, kolik si teďka vybíráš pro svůj osobní život? Pff, tff, asi není, já to sám nevím ani. Kupuje ty náramky z HMK, ne? Hele, dívej, ať řeknu jednu věc. Uh, třeba kolegu měsíčně? Za no, svůj kolik, osobní je, život? kolik, je, tvůj spend, jako ale ne firmy, ale prostě čistě tvůj jako osobní? To je málo. Já jsem se 60 až 80 tisíc. Jako včetně rodiny, jo, všeho? Jo, okay, jo. Is, okay. is, do i s hypotékama se vším. Hustý. Jo. Fakt, ale jako, já, já, jako bude, jo, tak, tak záleží, jestli jdu maximum do Pařížský nebo ne. <laughs> <laughs> tak hele, uh, jsou tam jakoby výkyvy, ale já vlastně moc neutrácím. Mm. Jo, já jsem to řešil třeba i s koučem, vlastně s Vaškem, že tak co ti udělal minulý týden radost a já, ty brďo, rodina, jasně. Jo, ve středu jsem končil dřív, asi o půl sedmí. A, a šel jsem na harfu a měl jsem strašnou radost, že v tom mém oblíbeném pekarství ještě měli kroasán, tak jsem si ho dal s kapučínem. Husty. A on. <laughs> jsem úplně vysmál. smutný milionář, říkám, ale mě to dělá radost. Mm. Jo, mě fakt dělá radost to, že si jdu do beršky, mm. nechám tam dva půl tisíce, ale koupím si čtyři mikiny. Tohle je berška, za mě top. Jakože prostě, uh, jasně, Valenciága. Valenciága tenisky. Jo, jo, nadále. Ale jo, ale jako jsou, ne, tak, jsou, jsou, Ale byl jsou. to dobrý zážitek? Hele, hele, já vám řeknu, jako nákup na té pařížské Ale já, já vám řeknu jednu věc. Já jsem v životě na pařížský uh, nenakupoval, ani jsem tam nikdy nějak moc nechodil. A nějak byla ta doba, že jo, prostě co byl leden, začátek února a tak. A. A Maxim prostě, uh, jsem něco, jsem mu katoval boty z Calvina Kleina. <laughs> Úplně se mi strašně líbí a tak. A pro mě Calvin Klein je jako vyšší, vyšší třída, prémiová, jo. A on, <laughs> jde to je ta do Trezoru. Calvin Klein je krásný, ale říkal mi, hele, uh, pojď, ti ukážu jako jiný svět, jo. Tak uh, že se raz na Pařížský mm. a říkal pro tebe tak jako ta Balenciága a takhle, a nádherný věci, krásný zážitek. Uh, já říkal, nedívej se, kolik to stojí, tam ani nejsou cenovky, já jsem to na takovou schýzu a tak, ale, ale jako by v pohodě, něco jsem tam nechal, to není podstatný. Ale... Co tam nechal? Pade, za triku a boty prostě, hmm. jo, ale, ale na, na ty boty, ale to je energie, těším se na ně přesně jak do toho baboráka. Fakt jo. Jo, to, hmm. je, to je úplně, ale to jsi přesně říkal, to je umělecký dílo. Hmm. Tam jde o to, že myslím si, že chceš být král, Hmm. Tak musíš mít žezlo, musíš mít hodinky. Jako chlap musí hmm. mít hodinky, jo. Proto máš Breitlingy třeba. Hmm. Uh, a teďka králové taky nosili hermelínový plášť. Hmm. Nenosili něco z hájka HM nebo nějaký roztrhaný uh, pytel brambor na sobě, že jo. Ale ještě mi řekni, stejná otázka na tebe, Maximem. Kolik stojí tvůj život měsíčně? To tam pošle? Ne? <laughs> já nevím. Já fakt nevím. Já, já fakt já to nemám tak jako spočítaný Tak zhruba, kolik. zhruba musíš vědět. Ty vás hejty, ty vado. No, no minulý měsíc to bylo víc. Co to je, co to je víc? No tak jako, to to? ty vado, já počítám, já, ne, já nevím, já počítám spíš. Co jsem kupoval minulý měsíc? Minulý měsíc to bylo víc, předminulý ještě víc. A protože to bylo to Lambo, ne? No Bentley, Lambo, a ale, pak jsme byli v Dubai mallu, tak jsme byli nakupovat celý den. Dovolená, že jo? Tak zkus v nějaké jako cifře. 20 milionů ročně. 20 milionů ročně na tvůj život, jo? Mm -hmm. Ty vole. Tak to je dobrá palba, no. A počkej, a, a, jako ty běžné věci, tak kdo třeba u vás chodí jako nakupovat doma? Třeba na to, abyste měli doma plnou ledničku. Někdy. Někdy se objednáme na voltu. A zajdeš třeba sám jako do Kauflandu? Ne, dlouho se nebyl. Dlouho se nebyl. Hmm. Hustý. Nebo asistentky nakupovali. Mám tři asistentky, tak ty nakupovali. Asistentky přijdou i k tobě domů? Chodili dřív, pak už ne. Pak už ne? má no. to nějaký důvod? Okay. <laughs> <laughs> Ký důvod? Ne, ne, ne. Jako ne, žádný nějaký závratný. Jo, jo, ale jo. jako měl jsem problémy s uklízečkami, jsme měli problém. Jo, nej, jo, nejhorší je, že nejde se na tu dobrá. Hmm. Nebo dobrá, jako jde Ty jsi, ty jsi, ty jsi říkal, že, že, že tam byl problém v tom, že. Uh, oni tam viděli nějaký ty majetky, že jo, nějaký ty hodinky a tak. A... Tak hele, musíš mít někoho, kdo tu práci udělá pořádně, protože jakoby uklidit fakt, jako to není legrace. Každá to hmm. neumí ženská, jo. Tak buď to ti přijde mladá, nebo stará, nebo takhle. Hmm. Jo, buď to je drzá, nebo neumí uklízet, neumí uklízet, nebo uklidí, že jo, nebo něco. A teď se o to bojíš, jo. Já mám v pr pr pracovnu, tam mám svoji sbírku hodinek, jo, tak to je docela pardarda, jo. To, hmm. jako, kdyby čapla jedny, dvoje, troje, tak, tak do konce života dožije krásně, že jo. jo? A mám tam nějaký sbír sbírky známek, mám tam nějaký, na ty věci koukám, mám tam nějaký umělecký díla, mám tam nějaký věci prostě, který, který jako bych nechtěl, mm, <laughs> abych o mm, ně přišel, mm. jo, že k tomu mám jako citovou vazbu. Je to takový osobní prostor. No. Já, já to mám jakoby ten svůj domov, já se s tím jako moc nezdílím. uvělej u mě nebyl, a ani jako kamarády, mm. mám to vložené jako pro rodinu, takže mám mám to mám takový jako uzavřený, jako. jo, já? To, jo mm. že to mám jako fakt takovou jako bublinu a než tam jako pustíš, uklízečku nebo asistentku, tak fakt musíš tomu člověku extrémně věřit, mm. jo, okay. a už xkrát okay. jsem se fakt jako hodně spálil, jo. Že... Stalo se někdy, že třeba vykradli? Ne. Nestalo, jo? Ne. Já mám, já mám, i jako v nějakou firmu jako bezpečnostní agenturu, takže já na tu bezpečnost taky dbám. Hmm. Takže, a kdyby se to stalo, tak bych si asi poradil bez policajtu. OK, okay. Ta message je jasná, si myslím. A kolik, kolik utrácíš ty kubiku? Já mám hrozně malý měsíční spend, jako upřímně to řeknu. Já z to hrozně hlídám. A pů, pásek a... máš Gucci, jo, jo, to, jo, hodinky jo. máš Breitling. Ale pásek mi dovezla naše marketečka z Dubaje. Hmm. A, a, ty hodinky, tak těma jsem se jako odměnil uh, před vlastně dvouma rokama, když jsem si jako vydělal nějakou větší částku jako za měsíc. Jaký z toho jsi měl pocit, když jsi se koupil? Krásný. Hmm. Krásný, upřímně řeknu. Ale já řeknu upřímně, že třeba můj měsíční spend je se všema třeba i hypotékama, co mám, um, úvěrama dohromady třeba 80 tisíc? Hmm. No, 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 ale já mám nějaké nemovitosti nakoupené na, na úvěry, jo, takže většinu z toho tvoří ty úvěry. Hmm. No, jako osobní, myslím teďka. Jako osobní. Teďka máme koupený pozemek, už už roka půl budeme stavět, jo, konečně, konečně se blíží stavební povolení, takže. <laughs> jako blíží, jako dálky. No, blíží se zdá, ale je to strašně dlouhý, je to strašně dlouhý. Ale tyhle teďka jsme dělali na to rozpočet. Tak to bylo zajímavé, no. Tak to jsem šel trošku do kolen. <laughs> a, to tom... a, to ještě, nejsou více práce, že jo? No pozor, a, to on, a to... Já, my na to máme nějaký stavební dozor. A on říká, hele, pane Fleku, jako je to plus minus 10%, jo? Tak jsem čekal třeba, nevím, že řekne třeba 8, jo, Nebo něco. A on říká 12 a to jako jsem jako, jako hodně při zemi. Já hmm. říkám, ty prose. <laughs> Mm -hmm. takže to se mi trošku zvýší ten můj ten můj měsíční spend musíš <laughs> začít flipovat <laughs> zvýšíš marže <laughs> <laughs> tak jako pozor, my flipujeme ale jo, jako ano, kdybychom asi zvýšili marže ale to už je potom, to už je potom jiný biznis jako upřímně řeknu no, Oka ještě maximálně jedna otázka na tebe Juraj tak si jako prošel tím dnem myslím si, že ty jsi jako objevil asi to svoje dno kde bylo v té své době Zažil jsi ty něco podobného? Jasně. Byl, byla tam nějaká takováhle jako, když jsi řekl, ty vole, jsem úplně v prdeli, prostě jsem úplně Jasně, jako, několikrát v životě. Co bylo, to nej, co bylo to nejintenzivnější, bych řekl. O tom se píše kniha teď. No. A možná o tom něco vyjde. Ale to je takové jako... Uh, všichni tušej, hej, tři vědějí, nebo já nevím, obráceně, všichni vědějí, hej, tři tušej, <laughs> ale a je, něco, je... o tom, něco o tom vyjde a nechci to je... jako... Je, je problém to teďka jako říct? Jo, jo, jo nechtěl bys jo. to, jo. A, -a, a, a Ale ale já bych chtěla, bych to chtěla, aby to mělo fakt jako aby Příbech. to mělo. No, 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 aby to bylo já to vím, ty jsme to už řekl. No, jasně, jasně. Já, hele, já takhle, já v mentoringu, všichni lidi to vědí. Uh, s lidmi, kteří se mnou pracují úzce, já jsem takový, že jako jsem přímo čarej, že to mm -hmm, říkám. Mm -hmm. To by jsem to říkal, protože jsme taky nějak jako se bavili, ale nebudu to sdílet s lidma, kteří toho budou nějakým způsobem třeba využívat nebo nějak, mm -hmm, jo? Mm -hmm. Tak asi tak, ale určitě to určitě to bude veřejný. Takže prostě jako, jako zhrneme to, že jsi prošel nějakým jako těžkým obdobím jo, v tom životě. Jo, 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 jo. No. několika, několika. OK, OK. Přemýšlel jsi někdy o tom, když jsi nechával pokérovat krk? Jak se na to bude dívat okolí? Vůbec. Nikdy jsi na tímhle nepřemýšlel? Ne. Ty vole, Vůbec. to je hustý. jako... Já jsem celý, ale, ale nejlepší tetování mám na zádech, že? No to ano, to můžu, <laughs> to můžu potvrdit. Jo, no, viděl jsi ho záda. <laughs> to zní <dí blbě>, jako. <laughs> No, a tak co máš na těch zádech? To ti ukážu po podcastu. Hmm. Jo. Je to nějaký zprostý obrázek? Jo. Ne. <laughs> <laughs> Hodně sprostý. To je konkurs. <laughs> OK, OK, hustý. No, tak jo, jenom prostě, vždycky, vždycky mě fascinuje na lidech, když prostě přijdou s nějakou jako extra výraznou kérkou. A u tebe to dá jako hodně vidět a ne nepotkal jsem moc lidí ve vysokém byznesu, který by prostě měli pokerovaný krk. Jo takhle, <laughs> já nikoho teda. Ne já taky ne no. A tak já to nebudu jako to, já to nebudu jako nějaký vysoký biznis, já jsem takový jako speculant šmelka, že a jo. Takže jako já to a už, neberu, už. jako nejsem. já, já jsem jako já jsem takový spíš praktik, jo než abych si tady mm. hrál na nějaký, na nějaký uh, matematický vzorečky, já to dělám jako intuitivně a hodně, hodně fakt jako z praxe no. Mm. Protože ono to furt mění, ono není žádný dogma. Hmm. hmm, hmm. Uh, proč si Adol buduje na vás brand? Jaký Adolf? Myslíš Adolf Monitor. <laughs> Adolf monitor. Adolf monitor. Kdo začne? Co si myslíš ty proč? Hele nevím. Proto jsem se vás pozval do podcastu. Ale ne, ne, to jako ne, ale spíš, spíš já uh, jsem mě slyšel, zajímá... Já jsem slyšel, že, že uh, zaměstnanci Pavla a jeho společníci, že, že jeho zdraví ho zdravějí a hojí realitní dinosauře a že on prej hoří z toho. Jo. <laughs> <laughs> že prej z toho hotovej. On to, to někdo plá On to někdo přijde, přijde, mi, přijde mi, že teďka jako aktivně se snaží najít nějakou negaci, ať už je to na ten, na ten mentoring nebo Obecně, na ty, no, na ty podíly tam se to úplně nedaří, ale hlavně na ten mentoring. Teď, děj, no. Jedna jedna věc. Jo. Jak jsem říkal, no, jak jsme se bavili, uh, nějaký ten beef na tom trhu v podcastech, uh, ten to pochopí, tak to využije, a, a vlastně jako může, může na tom růst. No tak si uvědom, že oni vydají video. video video video, jsou podíly podvod mm -hmm. a pak ve videu řeknou ne, tak co to je, tak to je clickbait. Jo, jo, ale pek, jako vlastně pěkný clickbait, jo, jako by vyšlo jim to. Jo, to jo, to jo. Uh, je blbýt, když říkají něco, co není pravda, mm -hmm. to je takový jako jo, ale hele. Ale počkej, já, vlastně nemůžu. my jsme tam podávali žaloby nějaký. Jo, podávali se <laughs> žaloby. Jo, jo, tam něco, no. Mm -hmm. Nebo právníci, já jsem to, ještě než jsem to viděl, tak právníci už to nechystali, říkali jo, to. <laughs> mm -hmm. Heleď jako, myslím si, že můžu mluvit za oba, že už je to po jako by my jsme úplně někde jinde. Mm. Jo, jakože budou pořád nějaký videa točit, ať se jako točej, uh, to, co děláme my, to, jaký je jeden diktát na tom trhu, a toto se chystá, a to, jakým směrem se to ubírá, my jsme dávno o tři města vedle, mm. jo. A uh, já přeju každému úspěch, mm. štěstí a lásku, já to tak mám od mm. srdce. A je to tak, jo, ale prostě mm, já, já si vlastně o nich ani nic nemyslím, jako, jo, že prostě já jsem ty videa jako některý vlastně ani jako neviděl, jo, mm. viděl jsem třeba to nějaký, jo, taký ty blub, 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 jo, jako dobrý, ale prostě jenom mít kameru nestačí, jako, jo. Mm, mm. jo? Hele, já si myslím, pánové, já že... tomu ještě něco řeknu. Tak hele, já to tam teda pošlu, jo. Mm. A, tak hele, Pavel, Pavel Tomek ukradl, Martina Cakla s, s Markem Slavíčkem voadol. To je asi veřejně známý, protože on to není jeho projekt, to je projekt právě Martina Cakla, zakladatele a takového našeho o, všech mentorů, jak, jak Přemka Kubáně, tak mýho, tak rozesílání dopisu a urný půdy a tak dále. To bylo za prvý a za druhý vlastně Pavel Tomek kradl, kradl, data z katastru a krade je do teďka a oni dokonce ho vyšetřují, teďka vlastně nám přišlo i nějaký pokuty, že má dostat, tak uh, on si o ten osud najde. <laughs> OK, OK. Budeme rádi za like a jakýkoliv odběr. <laughs> Ještě jedna otázka. Jakož yes. Jakože jo. <laughs> Ty jsi měl v 19 letech na sobě nějakých 19 hypoték. 10, 10. 10 hypoték, sorry. 10 hypoték. Myslíš si, že už v té době, jako v těch 19, tak jsi měl ten mindset, jako že, že dokážeš přijmout takovýhle dluh? No jasně. Jo, nebál mm, se z toho. No, vzpomínáš si na tu dobu, třeba když jako když se, když, se, začal poprvé jako ponořovat do toho světa těch nemovitostí, tak jestli jsi tam měl nějaký jako otazník vzadu a, a říkal jsi, tyvo, co když to nevíde, nebo jako, co když mi ty nájemníci přestanou platit, víš, no, nebo něco takového. To, to je, to, je zásadní. Co když, co když, co se hmm. stane? Jo? Jako co když se stane, tak si koupím 10 bytů na hypotéky a co se může stát? Že mi nezaplatí nájemník, tak jsem hmm. měl nějakou rezervu třeba na půl roku dopředu. a co, a co se stane? Co, co, když tady koupím za miliardu nemovitosti, co se pak může stát? Jo, Když jako o život nejde, jo, nic se prostě, jo, co se může stát. Hmm. Jo, to není, to, to není, tohle, to není tohle, jako, že Tohle, správný, tohle gadat, je správný, no? podle mě, přístup k tomu riziku, říct si, hele, co nejhoršího se může hmm. stát, jaká je pravděpodobnost, že se to stane, OK, pojďme do toho. Přesně, hele, jedna věc, všichni si uvědomte, že ty sociální sítě, ty podcasty jsou show, kdyby to show nebyla, tak to nesledujete, jo. A jako. O tom to je. Mediál, mediální cirkus. Tak jo, tak máme za sebou tuhle show. <laughs> <laughs> Ještě mi řekněte, jak velký podíl v rámci vašeho majetku tak je tvořený nemovitostma. Z celého toho investičního portfolia. to Já nic z nemám. Jenom nemovitost. Jo, jo. 100%. Ty tam máš nějaký tenisky, nějaký umění? – Mám i akcie. – Akcie? – Akcie mám v Investownu, taky nějaký peníze. Mm. – no, V No. – A ještě nějakou dobu to tam budeš držet? – No, něco. Mám nějaké investice jako ve startupech a tak. Okay. Pod, – OK. – Tak 80 asi mám. – Podporuješ i startupy? No. Já nevím, když třeba mladí kluci ti napíšou, hele, máme tady jo. rozjetý projekt, vypadá to moc slibně. – Jo, jo, jo. <laughs> tisíc mailů. No, to uh, tak bude. Já mám no. taky jako promile třeba jako někde jinde, ale to je jako zanedbatelný třeba okay. nějaký na, jasně. Uh, knížky, mm -hmm. jo, zajímavý, tam jsou taky zajímavý zhodnocení. Uh, takový typ, že podívej se na knihobota a R knihy, které uh, který knížky se tam prodávají nedraž. A mm -hmm. pak, když je najdeš v antikvariátu nebo na nějakém jiném serveru, tak se dá vykoupit třeba za stovku, za dvě, a pak se tam prodávají třeba za dva půl tisíce. No, já jsem hmm. takhle flipnul jednu psychologii. No to je neetický takhle, takovýhle zhodnocení. No je, a tak, kdy to dělají startupy, tam jsou nějaké nějaký banky v tom. Sakra. Ne, takže tohle třeba blbost, jo, ale jo, jako, to mě baví. Jo, jo, okay, to mám okay. nějakou knížku starou tyjo, přes sto let, takže to je... OK, pánové, připomeňte tu soutěž. Deset lístků jo. <laughs> pro, ty, pro ty, co to dokoukali až semka, tak to jsou jako věrní fanoušci. Věrní fanoušci. Tak pojďme, pojďme připomenout tu soutěž, jaký jsou pravidla. 22.3. vás zveme do Rokopery do Prahy na realitní workshop století, kde se dozvíte milionové know-how o flipování nemovitostí za jeden jediný den. Budu tam osobně já, Juraj Sutoris a Maxim jako Ponomarenko, jako král spoluvlastnických podílů a Pište dolů tady pod video komentáře a vybereme, respektive Kubik nebo po vybere 10 nejlepších komentářů. Napište nám tam, co se vám líbilo a potom na vás dostaneme maily a pošleme vám lístek v hodnotě 25 000 korun. Takže takhle uh, mezi fanoušky uh, československého nemovitostního podcastu rozdáme čtvrt Užte. milionu a mega se na vás těšíme. Přijďte si pro pořádnou dávku energie, bude to epický event, já budu ve své plné síle, Maxim taky, a dostanete takovou nálož, že to Česká republika ještě nezažila. A myslím si, že i dám nějaký song. <laughs> že, už by tam, že už by tam bylo první jako... tak já už ho mám hotový, že jo? mám já vím, ale tak ještě z ne, ne, nespíval, že jo? To je v pohodě. OK, OK, hezky. <laughs> tak, dámy a pánové, myslím si, že je na co, těši, je na co se těšit. Soutěž je vyhlášená. Tohle bude, tohle bude jako velký. Sdílejte to, ať se to dostane k co nejvíc lidem. Přeci jenom je to soutěž o lístky v hodnotě čtvrt milionu korun, což jako ještě jsme tady neměli. Náš nejsledovanější díl byl s Liborem Vákou. Mm -hmm, toho známe. který <laughs> Zdravíme Libora. Který, který měl 60 tisíc slednutí. Mm -hmm. Libor už taky flipuje tak mě... <laughs> nebudu se tímhle nechat Tak mě zajímá, kolik bude mít tady tenhle. Těšíme se na komentáře, ty nejlepší vybereme, deset nejlepších komentářů se budou účastnit tady obrovské show kluku. V Praze. No. Ještě jednou to na tom řekni. A doufám, no, že to říkáš dobře. <laughs> 22.3. 22. 22. Praha. Realitní workshop století.cz What the fuck. <laughs> <laughs> ok, domluveno. Pánové, díky moc za tenhle rozhovor. Díky za pozvání. Jdeme se ještě podívat na Lambo a pustit si Jurojový písničky. Vy se zatím mějte a čau. Čau, <laughs> čau, čau. čau, čau.